bože můj! To snad není pravda to. Zaplať pánu. Sakra. Ještě jednou. Už jsem tam volala dvakrát, hledají ho. Jak je mu? Těžko říct, je z něj krve jako z vola. Bože můj. Pokoj je samá krev. Já nechápu, proč lidi tak milujou bílej nábytek. Jestli se do dvou minut neozve, tak zavolej do nemocnice. Kenny, já si musím dát cigáro. A hobby musíš. Vydržela jsi to rok a půl, tak to vydrž dál. Bože můj. Já tomu nemůžu uvěřit. Ha! Kene! Zvoní telefon! Halo? Doktor Douda. Pane doktore, já jsem tak ráda, že jste to vy. No řekli mi, že jste v divadle. Je to doktor? Nikdy bych vás neobtěžovala, kdyby to nebylo tak naléhavé. Je to doktor? Tady Chris Gormanová. Můj manžel Ken a já jsme dobří přátelé Charlieho Broka. Je to doktor? Jo, je to doktor, je to doktor! No tak proč si to neřekla? Doktore Doudo, došlo tu k ošklivé nehodě. No zavolala bych svého lékaře, ale můj manžel je právník a říká, že za těchto okolností bude lepší, když přijde Charlieho osobní lékař. Zkrátka asi před 10 minutami jsme přijeli k Charlieovu domu a když jsme vystupovali z auta, no uslyšeli jsme, no strašně. Nic neříkej! Co? Neříkej, co se stalo. Nemám mu to říkat. No slyšíš mě, ne? Ale co Charlie? Je v pořádku. Trošku popálený od střelného prachu, ale o výstřelu nic neříkej. No, ale toho doktora vytáhli z divadla. Tak řekni mu, že zakop na schodech a praštil se do hlavy. Už je v pořádku. A co tak je? Kulka mu proletěla ušním lalučkem. Nic to není, nechci, aby to věděl. Ale já už mu řekla, že když jsme vystupovali z auta, uslyšeli jsme strašlivýho. Slyšeli jsme... Okamžik, pane doktore. Slyšeli jsme strašlivý žuchnutí. Žuchnutí? Jo, když spadl z těch schodů. No dobře, no. Pane doktore, promiňte, mluvila jsem se svým manželem. Zkrátka slyšeli jsme strašlivé žuchnutí. Zdá se, že Charlie zakopl, když šel nahoru ze schodu. Dolů ze schodu. Totiž dolů, do schodu, ale nic se mu nestalo. Sedí nahoře na posteli, zítra ráno mu zavolá. Vám zítra ráno zavolá. Je ti moc líto, že jsi ho obtěžovala. Je mi moc líto, že jsem vás obtěžovala. Ale opravdu to nic není. Děkuju, nashledanou. Kam jdeš? Jemu poděkuj a řekni nashledanou. Jo. Děkuju a nashledanou, pane doktore. Jestli co? Nemá závratě? Ne, nemá. Ne, nemá závratě. Může hýbat rukama a nohama. Jasně, může hýbat úplně vším a polož ten telefon. Vytáhli ho z Fantoma opery. Ano, může vším hýbat. Jestli co? Nemá problém s mluvením. Ne, žádný problémy s mluvením nemá. Než vy na mě uslyší to. Jdu k Charliemu. Nemá problém s mluvením. Jestli co? Nezvoní mu v uších. Pane bože, ne, řekni, že ne. Ano, ale jen malinko. Jasně jsem ti řekl, aby si řekla, že ne. Ale malý zvonění je věrohodnější. Pane bože. Kdo? Jeho žena Mira. Ano, Mira. Ne, Mira tady není, řekni, že tady není, jinak s ní bude chtít mluvit. Pane doktore, promiňte, já se spletla, není tady. Já jsem myslela, že je, ale není. Zrovna vyběhla ven. Bude tu každou chvíli. Řeknu jí, aby vám zavolala. Jistě. Děkuju, doktore Boudo, totiž Cloudo. Doudo, bavte se dobře. My to s manželem viděli a moc se nám to líbilo. Obzvlášť druhé dějství. Kdo dneska hraje Fantoma? Hodláš s ním probrat celý to zatracený představení. Pane doktore, promiňte, volá mě Charlie. Už jdu, Charlie! Zdá se, že už je mu mnohem líp.
Musím jít. Jistě, pane doktore. Tak tohle! Tohle! Už mi nikdy nedělej! Musel něco tušit! Ani jednou jsem neřekla jeho jméno správně! A kdyby ještě někdo volal, tak to nezvedej! A proč jsi chtěl, abych to zvedla teď? No, protože jsem si myslel, že mu ta kulka proletěla hlavou, a ne ušním lalučkem. Nalej mi velkou vodku, strčil jsem čárnýho pod sprchu. Jestli se utopí, tak voláš ty! Já nechápu, proč jsme tu vždycky jako první. V životě jsme nepřišli pozdě. Taky si to mohl schytat někdo jiný. Kdo je to? Kdo je to? Co pak jsem u dveří? Vidíš tu snad někoho? Myslíš, že mám na nohou kolečkový brusle? Počkej, musím přemýšlet. Času máš dost, protože já otevřít nejdu. Tak jo. Já jsem tady na telefonování s doktorem Doudou, víš? Dobře, to bude Lenny nebo Ernie. Musíme jim otevřít. Máš nohy, tak pojď dolů. Já musím utřít Charlieho a zavázat mu ucho. Neříkej jim, co se stalo. Potřebuju pár minut, abych si to promyslel. Můžeš je na chvilku zdržet? Jeho kamarádi s ním přijdou oslavit 10. výročí jeho svatby. Jeho žena tu není, on si prostřelí ucho a já je mám držet před barákem. No, ty seš teda dobrý. Pokus o sebevraždu je trestný čin. Nemluvě o skandálu, jaký to může vyvolat. Charlie je zástupce místního starosty. Je to můj klient a můj nejlepší kamarád, takže ho musím chránit. Prosím, jen chvíli dělej hostitelku, než si promyslím, jak z toho. Já mám dělat hostitelku, jo? Nikde není žádný jídlo ani let na drinky. A kde je služka? Co mám dělat, než se vrátíš? Hrát s nima na fanty? Já jsem ráda, že ještě umím mluvit. Jsi taky právnička. Nemůžeš s nima něco probírat? Můžu jim udělat návrh nakladatelské smlouvy. Když budou chtít vydat knížku, tak žádný problém. Jen klid, klid! Za chvíli jsem zpátky. Obuj Charliemu Vardofna a pošli ho otevřít. Můžeš už toho nechat? Vypij mou vodku. A proč je vodka lepší než bašluky z cigára? Protože všichni vědí, že jsi přestala. Když tě uvidí kouřit, pochopí, že se něco děje. A myslíš, že když před nima omdlím, bude to vypadat líp? Claire, drahoušku, vypadáš báječně. Kde je Lenny? V autě. Měli jsme nehodu. Úplně nový BMW, koupili jsme ho před 2 dny. Dveře má promáčknutý dovnitř. Bože můj, stalo se ti něco? Ale napuchlo mi horní red. Vypadám jak hráč na trumpetu. No a kde je Lenny? A už jde. Má napuchnutý krk. Zamotal se do bezpečnostního pásu a natáhl si krk. Nechala jsem ho tam vyset. No, můžu nějak pomoct? Hlavně to neříkej mi, že vím, co pro ní ten večírek znamená. Ahoj, Charlie. Ahoj, Miro. Tak jsme tady, děti. Jsou nahoře, Lenny. Řekla ti, co se nám stalo? Nějaký blbec vyrazil jako raketa z autoservisu. Mám teď na jedné straně auta štvery dveře. A co ten krk? Musím držet hlavu ke straně, bolí to míň. Hráš si něco k pití? Asi by mi to neproteklo skrz ramena. To se musí stát zrovna dneska. Tohle to je pro ně. Broušená váza. Kdyby někdo přinesl kýbl lepidla, mohli by mít krásný dárek. Málem jsem si ukousla jazyk, teď abych po zbytek života se přičlala, nebo co víš? Úplně nový auto. Naleštěný a vyblízkaný mnichovskýma bavoračkama. Teď vypadá jako válečný pomník. Halo, tady je Leonard Ganz. Je tam prosím vás doktor Douda? Doktor Douda? Ano, je. Velice. Mám uskřípnutý nerv. Aha, a víte, v kterém divadle je? Bože, tak já potřebuju cigár. Mohla byste. Je to velice důležité. Jsem na čísle 941 25 13 48. Ano, velice děkuji. Teda já se musím srovnat žaludek. Je tady někde něco k jídlu, aspoň nějaká jednohubka nebo tak něco? No vidíš, ne? Řekla bych, že ne. No. Ani jedna jednohubka? Kde je ta jejich kuchařka, ta Miley? Ta teda umí báječný jednohubky. Miley tu jsem neviděla. Myslím, že má tenhle týden volno. Když mají výročí svatby. Řekla bych, že se vrátila do Japonska. Její matka má narozeniny. Ale Miley je Číňanka. Já vím, ale její matka je v Japonsku na návštěvě. Aha. Můžu se dívat jenom nahoru, doufám, že tady budou samý vysoký lidi. Kde je Ken? V
koupelně. A kde jsou Charlie a Měra? Ještě se oblékají. To ještě nejsou hotoví? Vy měli autohavárii a jsme tu včas. Můj red nabývá obrovských rozměrů. Myslím, že na něj nebudu mít dostatek rytěnky. To tady nejsou ani voříšky, nebo prstinky. No dovol! Dneska jsem ani neobjednal. No. Tři revize z Brňáku na lečný žaludek. No. Claire, prosím tě, najdi mi kolu a něco v zakousnutí. Počkej, kam jdeš? Na záchod. Ale toaleta pro hosty je tady dole. Tam je Ken, ne? Ne, ten je nahoře. A proč není tam? Já nevím, řekl, že to je urgentní a běžel nahoru. No tak když to bylo urgentní, tak tenhle, tady to měl blíž. A tak když to znáš, no, když je taková věc urgentní, tak musíš běhat, být v pohybu. Běhat, ale tenhle ten běh by měl kratší. Nejsme na olympiádě, Leny, prostě tam jít. No. Čemu jsou pak toalety pro hosty? Jo, kdyby volal doktor Duda, tak jsem za okamžik zpátky. Musím s tebou mluvit, Claire. O, sotte. Už je mám úplně na tanc. Šaty! Nervy! Asi se brzy zhroutím. Já nevím, co bych. Koukám, ruce máš jako led, něco se tady děje, viď? Ty jsi tak chytrá. Hned na všechno přijdeš. Ty mě děsíš, Chris. Řekni, co se tady stalo. Prostě jsme sem s Kenem před chvíli přijeli a když jsme vystupovali z auta, no, uslyšeli jsme... Ahoj, Claire! Moc ti to sluší. Ano, zrovna jsem jí to říkala. Vypadá opravdu báječně. Nejsou to ty šaty, co jsi měla na charitativní večírku mozkové obrny? Ale ne, tyhle jsem měla na srpkovitý chudokrevnosti. Ahoj, Ken! Ahoj. Mama. Kde je Leny? Na záchodě, a kde je Charlie a Mira? Ještě se oblékají. Ano, ještě se oblékají. A co vaše nové BMW? Je s ním Leny spokojen? Úplně z něj šílí. Ano? A má upravenou karosérii tak, jak si přál? Jo, úplně. Výborně. Už nepůjdeš do koupelny, viď? Teď tam musím já. Myslím, že je tam Mira. Aha, no tak použiju koupelnu Miley. Kdyby se náhodou vrátila z Japonska, tak mi zavolejte. Chris, pojď sem, no honem. Dělej, pospěš si. Co jsi jim řekla? Já už nevím. Už nevíš? Všechno se to seběhlo tak rychle, že nevím, co dělá. Proč jim neřekneme pravdu, stejně na to přijdou. Já sám pravdu neznám. Charlie si pořád něco mumla. Běž tam, chce tě vidět. Chce mě vidět a pro? Brečí jako malý dítě. Potřebuje ženskou. Na co? Aby se mohl vyplakat. Já mu dokážu domluvit, ale nedokážu ho uklidnit. Běž tam a nech ho, ať se ti vypláče na rameni. Pořád ještě krvácí. No za tyhle šaty jsem dala majla. Ahoj, Leny! Au! Ahoj, Ken. Ahoj. Slyšel jsi o mým BMW? Ano, slyšel. Gratuluju. Promiň. Kam jdeš? Na záchod. No jsi teď byl, ne? Ano, byl, ale musím znovu. Hned jsem zpátky. Ty, to je fakt divný. Ale dej mi ty preslíky. V kuchyni je spousta jídla, ale všechno je napůl syrové. Proč jsi to nejdřív neotevřela? Je tam kachna, pečená šunka, uzená krůta, všechno leží na stole na půl zhrdle. Srdci jsou nudné, ale nikdy žádná voda. Všechno je připravené, ale nikdy, kdo by to dodělal, no tak nepřijde ti to divný. Ale není to o nic divnější, než že Ken musí čůrat dvakrát za sebou. Nemáš u sebe něco ostrýho? Třeba hřebík nebo tak něco? Do háje s tím. A co to má všechno znamenat? Ale tak proč jsi tak podezíravá? No tak si dávaj na čas, no. Proč jim to tak dlouho trvá, než se obléknou? No tak co to má všechno znamenat? No nebuď tak podezíravá, no. Co pak ty jsi nevšiml, že tady není něco v pořádku? Jo. Čím? Všiml jsem si, že na záchodě jsou ručníky na zemi místo na polici. Taky jsem si všiml, že dochází toaletní papír. Je to sice nedbalost, ale rozhodně ne skandál. Opravdu? No tak já si teda myslím, že skandál rozhodně vyloučit nemůžeme. Myslíš si, že nevím, o čem to mluvíš? Já dobře slyším, co se děje. Dobře slyším všechny ty řeči a klepy a nesmysly a nechci to poslouchat. Nechci, víš? On je můj kamarád a ona je manželka mýho kamaráda. Tak jo, zapomeň na to. Mě žádná špína, kterou lidi kydají na mý přátelé, nezajímá. Řekla jsem, abys na to zapomněl. Dobře, pojď sem. Proč nemůžu zůstat tady? Tam by nás mohli slyšet. Tady je to lepší. Pojď sem. Sem pojď. Jdeš tady?
Není to dobrý. Co není dobrý? To, co jsem slyšel. Co jsi slyšel? Mluv tiši! Proč vždyť jsme ještě nic neřekli? Dobře, to. Jdou takový řeči pomíře. To mi vadí. Stoupni si na druhou stranu, nemůžu se otočit. Kolem kolují řeči o čálim a omíře. No, ale do očí mi to nikdo neřekne, protože vědí, že bych to neposlouchal. Já tě poslouchám. Řekni mi to do očí. A proč bys chtěla slyšet, co se říká o našem kamarádovi? Teď on je můj nejlepší klient. Důvěřuj mi. A nejenom co se týká investic a daní, víš, ale i v osobních věcech. Tak já mu daně nedělám. Tak co je to za řeči? Bože můj, ty nedáš pokoj, dokud to neuslyšíš, co? Já dokonce ani nebudu moc spát, Leny, dokud mi to neřekneš. Tak co je to za řeči? No dobře, no. Tvoje kamarádka nahoře, Mira, má prostě takovou malou záležitost, chápeš? Jakou záležitost, prosím tě? Jakou záležitost, to ti to mám odhláskovat, no. Prostě záležitost, no. Mužskýho chlapa, přítele, bokovku, poměr, no. Tajně někde něco s někým dělá a Charlie to není. Jasný? To nemůžeš vědět, jen si to slyšel, neviděl si to. Jasně, že jsem to neviděl. To si myslíš, že si mě k tomu pozvali? Co je to s tebou? To je neuvěřitelné, jak ty jsi najedný. Prober se, Leny, Mira s nikým nic nemá, za to ten tvůj kamarád Charlie je v jednom motelu skoro denním hostem. Charlie. Můj kamarád Charlie. Vyloučeno, nesmysl. Charlie by se na jinou ženskou ani nepodíval. No tak možná, že by se na ní nepodíval, ale rozhodně s ní šukal. Mluv tišeji! Kde jsi tohle slyšela? Řekla mi to Carol Newmanová v našem tenisovém klubu. Carol Newmanová! No já tu ženskou nesnáším. Ta má tak velkou hubu, že by mohla polikat pixly od míčů. Tak co? Jak to jde? Díky, dobře. Je tam už něco k jídlu? Jenom celofánový pytlik. Výborně, hned jsem zpátky. Ta kráva to určitě vykládala kde komu. Koukej, takhle o ní nemluv. Kromě toho ona s těmi řečmi o Charlie nezačala. Řekla jen to, co jí řekl někdo v klubu. Někdo? Kdo někdo? Harold Green. Harold Green. Kdo je k sakru Harold Green? Nový člen klubu zvoleného minulý týden. Já ho nevolil. Volil, miláčku, v zastoupení. Byli jsme na Bermudách. Tomu nevěřím. Takže nějaký zatracený nový člen v zastoupení roznáší řeči o mým nejlepším kamarádovi. A s kým vůbec hraje tenis? S nikým je nehrajícím členem, chodí tam jen na oběd. Takže ten hajzl je v zastoupení zvolený nehrající člen, co se tam chodí jenom nažrat a roznášet řeči. Čím se živí? Prodává BMW. Už přišel někdo další? Řekla bych, že ne. Něco není v pořádku. Proč? Připadá vám, že něco není v pořádku? Ne. Všechno klapá, všecko klapá. Až na to, že tu není nic k jídlu, nejsou žádní hosté, ani pán a paní domu, a že ty a Chris se každou chvíli objevíte a hned zase zmizíte a nikdy společně. Jo. Řekl bych, že něco není v pořádku. No dobře, tak dobře, posaď se. Vidím, že dál se to tutlat nedá. Máme tu veliký problém. Aha, a co jsem právě řekl? Právě jsi řekl, aha. O co, deke, nemluv? No, prostě vyšla rána z pistole a Charlie. Cože? Ježíši Kriste! Ach bože! To mi neříkej! To nemůže být pravda! Charlie! Ne, že to není pravda! Ne, klid, klid, je v pořádku, není mrtvej! Je v pořádku? Není mrtvý. Žije? Žije. Díky bohu. Kam to dostal? Do hlavy. Do hlavy! Pane bože! On dostal kulku do hlavy! Klid ale, klid, je to jenom povrchový zranění. No, ale... Kudy ta kluka proletěla? Ušním lalučkem. Ušním lalučkem. Ušním lalučkem. No to je dobré, já mám ušik dvě dírky a vůbec mě to nebolí. Já věděl, že k tomu dojde. Přísám Bůh, že jsem to věděl, řekni mi pravdu, kde to udělala ona, co? Kdo? No Mira Krucinál, kdo jiný? Proč by Mira střílela po Charlie? No. Ty nevíš? Co se tady děje?
Ty jsi to neslyšel? Ne, co se tady děje? Charlie má s někým vášnivý poměr. No, není vášnivý. To nikdo neřekl. To nemůžeš vědět, jestli byl vášnivý. Prostě má poměr, no. Kdo ti to řekl? Tohle mě neřekl nikdo. Já jsem naopak slyšel, že to je Mirek, kdo něco má. Něco s kým? S mužským, klukem, no, chlapem, mnohý. No, tak někdo jiný zase řekl mě, že poměr má Charlie. Kdo někdo jiný? Jedna kráva z tenisovýho klubu. Není to kráva! Řekl jen to, co jí řekl Harold Green. Kdo je to Harold Green? Jeden mizerný v zastoupení zvolený nehrající člen. Ten jest nehraje, jen tam v obě dva a roznáší řeči. Prosím vás, můžete mě poslouchat? Mira po něm nestřílela. Ne. Střílel sám Charlie. Chtěl se zabít, byl to pokus o sebevraždu. O sebevraždu? Ježíši Kriste. Ne. To mi neříkej. Ne. Charlie! Nechte to! Můžete přestat s tím truchlením? Je v pořádku! Je v pořádku? Ano. To je dobře. To všecko kvůli tomu hajzlovi Haroldu Greenovi, toho chlapa. Toho chlapa musíme z klubu vyloučit. Já obejdu všechny členy. Můžeme se vrátit k tomu podstatnému. Nikdo neví, jestli někdo měl s někým nějaký poměr. Já nevím, proč se Charlie střelil. Hele, jak to snáší Mira? Bože můj, tam musí být úplně zničená. Měla bych jít za ní. Jdu za ní. Nikam nechoď, je to zbytečný. Mira tady není. Je pryč. Mira tady není? Je pryč? Charlie se střílí do hlavy a ona si odejde? Toho teď opustila. Teď, když leží nahoře s kulkou v uchu. No. Ale nemá ji v uchu. Uchem jenom proletěla. Sakra, můžete mě poslouchat? Když jsme s Chris přijeli k domu, tak jsme slyšeli výstřel. Dveře byly zamčený, tak jsem oběhl dům a vypáčil jsem dveře do kuchyně. Jo, já to viděla. Myslela jsem si, že to třeba byla Miley a Mira jich za to vyrazila, ale to jsem ještě nevěděla, že Miley má v Japonsku nemocnou matku. Hele, buď chvilku sticha, jo? Já chci mluvit s Kenem. Ty jen poslouchej. Takže Ken vypáčil si dveře a běžel nahoru. Ležel tam na zemi? Ne, seděl na posteli a hrála televize. Zrovna tam kázal nějaký misionář. Na nočním stolku měl lahvičku s váliem. Byl napůl při vědomí. Řekl jsem si, že asi spolikal několik těch prášků, aby si otupil mozek. Pak přiložil pistoli k hlavě, začal usínat a střelil se do ucha. Řekni něco, řekl, proč to udělal. Ne, byl napůl při vědomí. A napsal nějakou zprávu, dopis. V ruce držel list papíru. Chtěl jsem mu to vzít, ale on to roztrhal a spláchnul do záchodu. Volal jsi policii? Ne, jenom doktora. Řekli jsme mu, že to dohromady nic není, že zakop na schodech. Nechtěl jsem to vytroubit do světa. Ale my na policii zavolat musíme. Teď ten chlap je náměstkem New Yorkskýho starosty. Si představ titulní stránku New York Times. Charlieho fotky, jak si sakem zakrývá obličej. No právě proto se tomu chci vyhnout, dokud nezjistím, co se vlastně stalo. Když budeme mlčet, tak jsme všichni spoluviníci. Já teď mám na krku berňák a budu první, po kom budou. A proč by měli? Když jde o pokus o sebevraždu, tak se začnou ve všem šťourat. Budou chtít vidět jeho účty, portfolio, daňová přiznání. Budou chtít znát celkovou finanční situaci. No, bude je zajímat, za co si náměstek starosty koupil barák, jako je tenhle. Ale to není žádný tajemství. Mira je hodně bohatá. Tento dům koupila ona. Prosím tě. Ano. To jsem nevěděla. Jde sem nějaké auto. Když tam nechceš zavolat ty, tak tam zavolám já. Nezavoláš! Že nezavolám? Ne! Už je u domu. Hele, a třeba ten výstřel slyšeli sousedi. A už policii volali. Tím problémem se budu zabývat, až bude aktuální. A nebo je to policejní auto, to bys měl ten problém vyřešený. Je to Volvo kombi. Je to Charlie a Karamela. Charlie a Karamela? Ernie a Karamela. A proč si nám to neřekla? Já jsem vám to neřekla. Kene, máme problém. Míže se zadrhl zip. Nezadrh. Ne, oni už to vědí. O tom zipu? Ale víme, že tu Mira není. Ken nám to řekl. Už je u domu. Prohlížej se naše BMW. Řekl si, že se Charlie při holení říct do ucha. Vědí o všem. O výstřelu, prostřeleným uchu, vzkazu spláchnutým do záchodu, o všem. A proč jsi mi neřekl, že jsi jim to řekl? Vy teď si museli myslet, že jsem úplný idiot. Jak je Charlie? Usnul s polštářem v náručí a cucá si palec. Jdu dovnitř. Teda nechápu, jak si na tuhle party mohla vzít takovýhle šaty.
Tak co uděláme? Řekneme jim to? Proč ne? Ernie je čádýho psychoanalytik. Všechno, co se mu řekne, musí zůstat naprosto důvěrné. Ale všechno, co mu řeknou jeho pacienti. Ale my nejsme jeho pacienti, nejsme. No, jeho pacient spí nahoře s palcem v puse. A já si na dnešek najala paní k dětem. Tak co? Řekneme jim to nebo ne? Rozhodně ne. Karamela má přece v televizi pořad o vaření. Ještě by mohla něco plácnout do éteru. Pořadu o vaření. Jako aby nedávala sebevražedné recepty. Dokud nezjistím, co se vlastně stalo, neměli bychom nikomu nic říkat. Aby jsme toho pak nelitovali. Claire, pak jim otevřeš. Tak jo, Chris. Dej nám něco pití, budeme se tvářit, jako že se dobře bavíme. Tak jak je to, tak jednému to řekneme a Karamele ne? Neřekneme to ani jednomu. Mrzí mě, že jsme to řekli tobě. Claire, neotvírej jim dokavať, nebudu u Charlieho. Třeba se probudí a řekne mi, co se vlastně stalo. To Valium se před ním schovala do lékárničky. Tam ho určitě nenajde. No a Tečerová odpoví, nevím, možná je to ve stojanu na deštníky. No. Připraveni? No, no, dělej, no. No. Ahoj. Tak už to prosím tě dořekni. Co na to, Gorbačov? Co? No. Gorbačov, no. Gorbačov odpoví, nevím. Já kočičí žrádlo nikdy nejet. No, promiňte, že jdeme pozdě. Přišli jsme moc? Ale já vám musí říct tu historku o Margaret Thatcherové a kočičím žrále. To mi připadá legrační už teď, ká. Ale vypadáte všichni skvěle, vážně. No, ale já jsem z těch tvých šatů. No. Úplně paf, Karamele. Ty vždycky něco vyhrabeš naprosto originálního. No. Kde jsi to sebrala, pro boha? To jsou 60 let staré šaty. Patřily mojí babičce. A ta si je přivezla z Ruska. A neměla si na červnové párty svalové dystrofie? Ale ne, měla jsem je na srpnové rozedmě plic. Aha. No, ale to je pěkný polštářek. No. To máš pro Čárlího a Miru? Ale to mám na svoje záda. Nějak mi odešlo, jak jsem se natahovala ty šaty. No, už si pořád tu žížalko. Ale ano, krtečku, ano. Dá si někdo? No. To děli to záda dovedou pěkně bolet. No jo, ale vlastně tahle fáze je dobrá, protože mimo sedání a vstávání můžu prakticky všechno. To jsou horší chvilky. No, posadce. Lenny, ten bavorák venku, ten je tvůj? Hele, člověk by řekl, že za dva dny si toho najel poměrně dost. Nějaký blbec vystřelil ze servisu a najel do mě, no. Já jsem si hnul s krkem, bolí to jako čert. Jo, to jsem měla taky. To je strašná bolest. A jednu mojí sestřenici to drželo 6 let. Tohle bude asi něco pěknýho, že jo? Kdo to přines, řekni? Rozbila jsem něco. To mě ale mrzí hrozně. Co to bylo? Broušená váza. Ježišma, to mě mrzí, Lenny, Claire, to je strašný. To se stane, zlato. Že jo. No, samozřejmě, že koupíme jinou. No. Jasně, jak chcete, mě to jedno. Tak co, dá si někdo něco k pití? No, já bych si něco dal. Já mu to donesu. Já sedím rovnou u baru. To je všichni, tři chcete přinést něco k pití, no, jste úžasný. Dal bych si bourbon. Bourbon, výborně, to jsme si mysleli. Ale neměla bych říct, to je můj Louis, nebo jak se jmenuje, aby mi střeby odnesla. My Lee se jmenuje, tu máš Harry. O, pěkné rukavice. Kde je Ken? Ken je s Charliem. Jo, a Mira? Mira je s Kenem, čekají, až se Mira oblékne. Jo, to... A už je co to tady je? Zase. Už je to tady zase.
to je křeč, křeč, vždycky mě to chvíli vystřelí úplně dozad. No asi v pořádku, opičko. Už to bude lepší, žirafko, už je to lepší. Hele, neměli bychom si sednout ven? Je tam krásný večer. Výborně. Tak jo, hele, ven s tím. Co se tady děje? Jako co? Hele, myslíte, že jsem si nevšiml, jak se všichni legračně chováte? Tři lidi mi chtějí přinést něco k pití. Chris chce, abych si poslechl něco, nějaký vtip. Lenny chce, abychom šli ven. No. Každý z vás se snaží o nějaký rozptýlení. Nemám pravdu? Máš, Erny. No, tak jak? Já už se nedivím, že jsi tak vyhledávaný lékař, Erny. Dobře, no tak jim to někdo řekněte. Co jim máme říct? No o tom překvapení přece. O jakém překvapení? Překvapení dnešního večírku. Jo, jaké překvapení dnešního večírku? Já myslím, že to je ta nejrozkošnější věc. Jo. Co říkáš, Claire? No, ano, máš pravdu. No tak jim to řekni. Ne, ty to umíš víc. No, počkej, na tohle si teda budu muset sednout. Jo, já ti pomůžu. No. Jo. Já to udělám. Už jsem umíš. Ještě poštáře. Je, poštáře. Tady je. No, vidíš. Je to lepší. Sedí se ti dobře, slepičko? Ale ano, kohoutku, ano, ano. Tak, jaké překvapení dnešního večírku? No tak, Charlie a Mira se rozhodli, protože si na 10. výročí svatby pozvali jen ty nejbližší přátelé, že tady nebude žádné služebnictvo. Aha. Ani Miley, ani nikdo jiný. Aha. No, že je to paráda. Žádný personál, jen vy. Proč je to paráda, pro boha? Proto. Zkrátka si všechno musíme udělat sami, jako za starých časů, když jsme ještě neměli úspěch a peníze. No, když jsme všichni začínali. To byly stejně ty nejkrásnější časy našeho života, nemyslíte? Ne, já jsem ty časy nenáviděla. Já mám ráda úspěch. Co pak ty nemáš pocit, že dneska jsou všichni jen hrabiví, nenajedení a líní? Že tu vládne sobeckost a nikdo nechce pracovat? No dovol, já dělám 14 hodin denně. Já uvařím za týden 37 různých jídel. Vařím ve své televizní show, vařím pro celou rodinu, vařím pro sousedy, vařím pro naše psy. Já jsem se těšila, že si konečně odpočinu. No. Ale dobře. Nechci zkazit legraci. Tak, co budeme dělat? Budeme vařit. No, to budeme všichni v kuchyni. Všichni, kromě Charlieho a Miry. S Claire jsme jim řekli, aby zůstali v klidu nahoře a zavoláme je, až to bude hotové. A co budeme vařit? Všechno je připravené. Pečená šunka, uzená krůta, nudle a kachna. Šunka, krůta, kachna? Ale to je na mě moc cholesterolu. No to je strašně moc, bubánku. Ale nejsme tady, abychom si prodloužili život, Erny. Ale pobavit se. No, počkej, ale já nechápu, proč jsme si na vaření brali svoje nejlepší šaty. Tohle nejsou tvoje nejlepší šaty, Karamel. To je 50 let stará polská hazuka. To jsou 60 let staré ruské šaty, prosím. Hele, šaty teďka nejsou to nejlepší téma. No ale já jsem neřekla, že nebudeme vařit. No neřekla, že nebudeme vařit. No. Tak proč se kvůli tomu všichni tak rozčujete? Koukej, Erny, nesnaž se tady o nějakou skupinovou terapii, prosím tě. Tak tohle se skupinovou terapií nemá vůbec nic společného, Claire. A ty bys to měla vědět právě nejlíp. Prosím tě. Klidně, Erny, klidně tady vyjmenuj všechny účastníky té svý čtvrteční skupinové terapie, klidně. Já nevím, co se do nás tak pouštíte. My jsme sotva vešli do dveří, že jo? Nemluvte prosím vás tak nahlas, nebo to překvapení pro Charlieho a my ho úplně zkazíme. Ale jaký překvapení? Vy to byl jejich nápad. No, a já nechci, aby se o mně říkalo, že jsem zkazila nějaké překvapení. Dobře, já to uvařím a Erny bude obsluhovat. No a to bylo, to proto, po tobě nikdo nechtěl, zapičko. To nechtěl, kohoutku. Tak když to chce dělat, tak jí ne. Jasně, proč ne? No, správně, a když jí to tak baví, tak tady může i uklidit. No, tak dobře, tak ujednáno. Dejte mi tak 3/4 hodiny a já vám slibuju, že budete mít takovou večeři, kterou jste ještě v životě neměli.
všechno bylo? Všechno v pořádku, mám to pod kontrolou. Ahoj Ernie, ahoj Karamelo. Ahoj. Chris, prosím tě, mohla bys si sem na chvilku zaskočit? Můžete mě prosím vás na chvíli omluvit? Já tohle to nesnáším. Hele, zbláznil jsem se, nebo to sdělal jako výstřel z pistole? Výstřel? Ne, výstřel ne. To, myslím, že to byl výfuk, výfuk auta. Charlie o pokoji. No, Ernie, měl by si jít nahoru a zjistit, co se tam stalo. Ale proč? Tam už jsou Chris a Ken a Charlie a Mira. Je jich tam víc než nás tady. No dobře, ale výstřel z pistole tedy nemůžeme jenom tak ignorovat. Ernie, běž nahoru, běž, zjistit. No, já vím přesně, co to bylo. To byl balonek. Celý den nafukovali barevné balonky. Tak tohle znělo jako vyhlídkový balon kutíru, jdu tam. Ale to nebudeme večeřet nikdy. Hele, ty a Karamela se puste do vaření. Teď Charlie a Mira už musí hlady šilhat, jo? Já připravím bílej střik. Claire, můžeš pustit nějakou hudbu? Hned sem dole. Jo, a dejte mi vědět, kdyby volal doktor Doolittle. Já to vezmu. Já si stejně myslím, že to znělo jako výstřel z pistole. Určitě, Ernie. Halo? Ty to poznáš. Ah, doktor Kopsa, ano, je tady. Kdo má, prosím? To je pro mě. Volají z konferenční místnosti Kleinovi, Petovi a Fishmanovi. Aha, to je ta moje páteční terapeutická skupina, víš? Já vím. Mám s nima sezení po telefonu. No, jen běž, Ernie, běž. Já stanu sama. Už jde. Ne, to volal můj muž. Kdo volá? Dobře, vyřídím. Noční služba doktora Doudy. Ježišmarja. Co je pro boha tohle? Ježišmarja. To je v pořádku, já to takhle dělám vždycky. Já se zbavuju tlaku v zádech. Kde je Ernie? Jau. Tam má páteční sezení se svojí terapeutickou Jau. Skupinou. To jsou všichni v kuchyni? Po telefonu. Jauva, jauva, jauva. Zas tě vzali záda? Ale ne, tady jsem se nabodla na špendlík. Už to bude lepší. No vidíš, ještě chvilinku a už to povolím. Teda doba s ní asi bude velká legrace. Co se děje nahoře? Je Charlie v pořádku? Spal. Ken chtěl schovat pistoli do skříně, aby ji Charlie nenašel. No, zakopl ji o jeho pantofle a kulka mu proletěla těsně kolem hlavy. Teď neslyší ani na jedno ucho. Kdo? Ken nebo Charlie? No ale Ken. Charlie spí jako dudek. Aha. Zavěsili. Mám pro tebe vzkaz. A to jsi mi to nemohla říct, než jsem sešel dolů. Co říkali? Řekli, že doktor Douda už na tohle číslo volal a že si nepřeje, aby ho z divadla už znovu vyvolávali. Já si najdu jinýho doktora. Nehodlám svěřovat svůj život do rukou nějakého divadelního nadšence. Halo? Tady ještě jednou Leonard Ganz. Doktor Douda na toto číslo nevolal. Ať mi sem laskavě zavolá. Je to důležité. Tak proč Ken chtěl, aby Chris šla za ním nahoru? No, aby zavolala doktorovi kvůli jeho uším. Sám mu volat nemůže, protože by ho neslyšel. Musím se tam vrátit. Ona řekla doktorovi, že se tady střílelo. Ale tomu taky musela říct o Charlie. Ale ne, chtěla mu říct, že Ken byl venku a vedle něj vybuchnul poklop do kanalizace. No. Dobrý nápad. Jenomže ten doktor tam nebyl. No, noční služba jí řekla, že je pořád ještě v divadle. Aha. Oni schválně čekají, až se vydrápu nahoru. Můžeš to vzít, prosím tě. Zvedni to, prosím tě. Já to nestačím sledovat. Já bych potřebovala mít hlavy nějakou záložku nebo tak něco. Halo. A, doktor Douda. To je dobře, že voláte, pane doktore. Chceš s ním mluvit? Ne, běhám tady pro radost z pohybu.
jestli Ernie nepřijde na to, že se tady něco neděje, tak teda děje, tak se najdu jinýho psychiatra. Haló? Doktor Douda? Děkuju za zavolání. No, asi před 20 minutami nějaký idiot najel do mého auta. Já jsem si hnul s krkem, nemůžu teď s ním hýbat. Cože? Charlie? Charlie Brock? Ne, nevolal jsem kvůli Charliemu. Proč? Maria Douda je i Charlieho doktor. Ne, Charlie mu je teď mnohem líp. Momentálně spí. Chris Gormanová? Vy znáte Kena a Chris? Je i Kenův doktor. Tak třeba má monopol. Hele, běž něco dělat, pust nějakou hudbu třeba. No ano, myslím, že volala. Cože? Studený obklad? Ano, dobrý nápad. Doktore, vydržte, já vás přepnu na Chris. Kterým knoflíkem to přepnu do Charlieho pokoje? Proč, vždyť to tam stejně nikdo neslyší. Bože můj, já z tebe ještě dostanu kopřivku. Já tam radši dojdu. Haló, doktore. Cože? Ne, žádnou kopřivku. Nemůžu hýbat krkem. Vydržte u aparátu, já dojdu říct Chris, aby si vás vzala na druhém telefonu. Musíme mu něco dát. Dáme mu karamelu jako pacienta. Ha! Ty můžeš se podívat, kde je Ernie s mým drinkem? Já jsem pocit, že slyším Ernieho. Nesu mu střip? Já mu ho předám. Jaký karamele? No, nic moc. Já jsem jí nějaký aspiriny, ale upustila je do mláčky. No, tak aspoň nás všechny přestane bolet hlava. No. Hele, řekl Lenny, co to bylo za ránu? No, myslíš ten výstřel? Že byl to výstřel? A ne, já myslím tu ránu, o které jsi smyslel, že je to výstřel. No tak balon to nebyl, to vím jistě. Byl to holicí krém ve spray. Vybouchl. Holicí krém? Ale už to umyli. Neuvěřitelné. Ernie, jo, seš tady. Prosím tě, já bych potřebovala, aby si vynesl smetí z kuchyně do popelnice. Buď tak hodnej. Ale ještě jsem neskončil sezení po telefonu. A teď se zrovna perou, já jsem jim řekla, chvíli počkej. Za chvíli se to zlepší, Kene, tohle nikdy netrvá dlouho. Myslíš, že to bude trvat dlouho? Lehni si zatím do pokoje pro hosty, uleví se ti. Tak co kdybych si na chvilku lehnul do pokoje pro hosty? Ano. Co řekl doktor Chris? Doporučili jiného lékaře. Vy mu taky není dobře. Já z toho krku snad umřu. Kde mám střík? Je slyšet křik? Jaký křik? Ale ne, Kene, ptám se, kde mám střík. Pojď, já ti ještě jednou nahřeju ručník. Že by sousedi? Nikomu nic neříkej, dokud nezjistím, co se stalo. Blair, já mám problém. Můžeš mi pomoct, prosím tě? No. Ernie šel vyhodit to smetí do popelnice a zaklaply se za ním dveře. Můžeš mu jít otevřít? Jasně, no, moc by nám všem chyběl. No, já mám hrozně upatlaný ruce. Ty jsi tady, Bobánku. Šel jsem kolem, abyste mi nemuseli otvírat. Skvěl. Ahoj, kde je Claire? Šla otevřít Ernie mu do kuchyně dveře. Aha. No. A karamelo, utíká ti hlas nudlí. No proč si to nevypla? No nevěděla jsem, jestli mám. Já na tu tvou show nekoukám. Já tam jdu. Ernie, můžeš mi přinést ještě pytlík s ledem? Já už se úplně rozpouštím. Začíná mít pocit, jako bych byl jeden ze svých pacientů. Všechno jde jako po másle. Ano, všichni jsou v kuchyni. Bože můj, já bych si dala doutník, kdyby tu nějaký byl. Mám nějakou vyrážku. A slyšela z Okenovy. Ohluchl. Ale to za chvíli přejde. Proč vlastně Charlieho tak kryjeme? Ken je hluchý. Lenny nemůže hýbat krkem, já už taky ne. A ještě k tomu se mi vyrazila kopřivka a karamela leze po zemi. A proč? Ještě jeden výstřel a stejně se to dozví celý svět. No tak úplně celý svět to nezajímá. Například Paraguay a Bolivie, je to úplně jedno. Jede sem další auto. Byl ještě někdo pozvaný? Harry a Joan, ale ti se omluvili. Odjeli do Venezuely, ale řekli, že večer zavolaj. Z Venezuely? Kriste, pane, možná, že se i v Bolívii o tom dozvědí. Tak kdo to sem jede? Možná je to Mira, třeba se vrátila.
Zeptej se Kena, ten by to mohl vědět. No. Ken teďko jen odezírá Zertu, no. Aha. No. Tohle to je Audi a myslím, že Audi by nepřežet. No. Jemuj, co je zase tohle? Karamela asi vyhodila do povětří mikrovlnku. Hele, Chris, běž se tam podívat, jo, zjistí, co se stalo. Ty se podívej, kdo to přijel. Já jdu nahoru podívat se, jak jsem na tom Charlie Scanner. Připadem jak v bitvě o Alamo. Ne, já si spál prsty, ahoj. To pálí, já toto pálí. Co se stalo? Ale Karamela pustila sáček s lodem a padal na ní holkový kastrol, tak jsem ho chytil a upadl na stůl, kde rozleskl je džbán a to sklo jí pořezalo na ruce a ona teďka příšerně krvácí. Zavázal jsem jí ruce utěrkou a ušel jsem jí od dveře do špajzu, ale já teďka potřebuju oblast na svý ruce a mast na svý prsty. Žil, že jsem neviděl, aby se měl něco takovým fofrem. Teda nechápu, jak to při té bolesti ze sebe mohl tak rychle a bez chyby vysvět. Co stojíš, toč pro obvaz, prosím tě. Já jsem doufal, že to má pokračovat. Chris, ty jsi chtěla něco k pití? Ale na to teď nemysli. No. Tak jo. Venku je auto. Já ani nechci vědět, kdo to přijel. Nemůžeš se podívat. Glenn a Cassie. Glenn a Cassie Cooperovi? Spolu? No, aspoň tak jdou. Slyšela jsem, že měli problémy. Ale ne s nohama. Kriste, pane, to víš, že Glenn kandiduje do Senátu. Prosím tě, to no, jsem nevěděla. Takže to poslední, co teď potřebuje, je zaplést se do nějaké aféry se sebevraždou. To by se mohl s kariérou rovnou rozloučit. No, vypadá to na hodně těžkou kampaň. Víš co, já si musím odskočit, běž otevřít, já jsem ne, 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 já tam za celou dobu prostě nebyla. Ale to byla kompaň. Ne, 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 já jsem ti to nezvonil. Ježišmarja, já tam nechci. Co pak nemůže jít někdo otevřít? Claire, Chris! To mluvíš na mě? Ale ne, zabal si Kene zase hlavu do ručníku, jo? No. Claire, Chris, kde jste? Doha, já už si připadám jako to svý auto. Lenny, máš ten u vás? Tak, bude někdo otevřít? Taky dva zase. Určitě něco kujou. A, vítejte. Dobrý večer. Dobrý večer. To jsme první? Ne, už jsou tady všichni, ale... Au! Někam se... Ne, rozutekli. No, hlavně, že jsi pospíchal jako kreten. Mohl bych dostat drink, prosím, dvojitou schodskou. Beri je s limetkou, bez ledu. Jistě, jistě. My se ještě neznáme, jmenuji se Ernie Kopsa. A? Nazdar, Ernie. Ne. Omlouvám se za ty ruce, ale malá nehoda v kuchyni. Jo, to mě mrzí. Ale rád bych tu s váma zůstal a povídal si, ale v kuchyni krvácí moje žena. Vaše žena? No, Karamela. Rozbil se skleněný džbán a pořezal jí na ruce a já si spálil prsty. Smůla. Ale nic vážného. Večeře bude hned. Rád jsem vás poznal. Jak sakru to čínský děvče, tak Lajna nebo Majla, nebo tak nějak se jmenovala. Jak vypadám? Skvěle. Připadám si jak hastroš. Ne, moc si to sluší. Jsem špatně učesaná, co? Viděla jsem, jak se na mě v autě díváš. Ale já se na tebe nedíval. A kam ses teda díval? Jsi na cestu, ne? Vždycky poznám, když se ti nelíbí, co mám na sobě. Tyhle šaty se mi moc líbí. Vždycky se mi moc líbily. Jenomže dneska je mám na sobě poprvé. Chci říct, že se mi vždycky líbí, jak chodíš v oblíkaná, no. Někdy je to moc těžký ti vyhovět. Co jsem zase řekl? Mě rozčiluje spíš to, co jsi neřekl. Co jsem neřekl? Nevím, to je tím, jak se na mě díváš. Ale já se na tebe nedívám. Pořád se na mě díváš. Protože pořád chceš, abych se na tebe díval. Nemyslíš, že by bylo prima, kdybych to po tobě nemusela chtít? Bylo by prima, kdybys to po mně, bys to nepotřebovala, protože pak bys to po mně nemusela chtít. Od tebe se nikdy podpory nedočkám. Komukoliv jinému jsi ochoten věnovat veškerý svůj čas. Ale jakmile já vejdu do místnosti,
Jakmile já vyjdu do místnosti, abych se strhala, když chci, aby si s mě všimnul. Ale vešli jsme sem společně a už jsme tady, tak prosím tě, Kesi, zase nezačínej, ne? Přišli jsme o 15 minut pozdě, nechci Charliemu a Mize kazit večer. Přišli jsme o 15 minut pozdě, protože na všechny šaty, které jsem si oblékla, ses jenom šklebil. Já se nešklebil, já se usmívám. Ty si vždycky myslíš, že můj úsměv vypadá jako šklep. A když se šklebí, myslíš, že zíhá. Teď se usklíbáš. Já nevím, že ten budík nevymění. Neušklíbám. Zívám. Bože můj, to je ale pitomá konverzace. Mluvíme jak nějaký posraný televizní show. Tak, teď začneme používat vybraná slova. Nezačnem, pane dokonalý. Nechci riskovat škleby, úšklepky ani zívnutí. Abych se jednoho rána neprobudila svědomím, že jsem rozvedena. Co to máš, Kysi, pořád s tím rozvodem? Já se na tebe nedívám, protože se bojím, že se ti nelíbí, jak se na tebe dívám. Já nevím, co ode mě vlastně chceš, Glenn, já to fakt nevím. No nic od tebe nechci. Chci říct, jenom že bych chtěl, aby to bylo, jak to bylo, než jsme se dostali k tomu, jak je to teď. Já chci domů. Domů? My jsme sotven přišli, ještě jsme ani nikoho neviděli. Nevím, jak tenhle večer přečkám. Všichni vědí, jak se věci mají, jsou to tví přátelé. A ty bys chtěl, abych se tvářila, jako že se nic neděje. No, taky se nic neděje, o čem to mluvíš? Prosím tě, Mixa Krmelži. Celý tohle zatracený město ví o tobě a tý malý děvce. Ale prosím tě, zbytečně to nafukuješ, nic se neděje, teď já tu ženskou skoro neznám. Jenom vím, že je členkou výboru demokratické strany. Jí a jejího manžela jsem viděl všeho všude na dvou koktejlových večírcích. Na dvou koktejlových večírcích? Jo, na dvou koktejlových večírcích. A ty si myslíš, že jsem úplně blbá? Ne. Ty si myslíš, že nevím, jak to ve skutečnosti je? No ano, protože to nevíš. Hm? Tak já ti něco řeknu, Glene. Slucháš mě? Nevidíš, jak mám našpicovaný uši? O tobě a Carol Newmanové vím už rok. Zajímavý, protože já ji poznal před 4 rokem. A prosím tě, buď tak laskavá, mluv potichu, ten číšík nás určitě poslouchá. Tak. Na nějakýho pitomýho číšníka. I s jeho krvácející kuchařkou já kašlu. O ty tvý děvce vědí mý přátelé, takže co je mi teď do personálu? Co tě to posedlo, Kesi? Vadí ti snad moje politická přižádost, nebo to, že kandiduju do Senátu? Do Senátu v Horní Dolní. Netvař se jako, že se postěhujeme do Washingtonu. Budeme v Horní Dolní, kde je v zimě 50 pod nulou. Tajem tě nevyhlásil za muže roku, miláčku. Bože, bože, bože. To bylo jako co? Bože, bože, bože. Jako, že se nedovedu chovat. Že jsem stará čarodějnice, se kterou to máš těžký. Tak já vám něco řeknu, pane. Okresní senátore. Nejsem jediná, kdo ví, jak se věci mají, mluví o tom. Kde je kdo? Co to povídáš, jsem si nikomu nic neřekla. Tak o to ti jde. O tvoji pověst, o kariéru, o místo v americké historii. Tak víš, co bude tvoje místo v americké historii? Pamětní deska na motelu, kde se scházíš s tou courou! Ty jsi dneska úplně mimo sebe. Že ty jsi zase leštila ten svůj křišťálový křemen, co? Jsem ti říkal, že máš ty mizerný kameny vyhodit. Jsou nebezpečný, jsou jako skamenělý kokain. A tady to nevytahuj, tady ho nemůžeš třít, rozumíš? Vždycky začneš blázit. Dej to pryč, nechci, aby mý přátelé věděli, co dělám! Fajn, já nechci, aby mý přátelé věděli, co ty děláš! Glenn, říkal jsem si, že to budete vy. Jak je? Ale už je to lepší, dík.
Tebe se neptám, Kene. Jsou tu Glenn a Cassie. Říkám, že už je to lepší. No jo, tak. Ahoj, Lene. Cassie, to je Len. To je Cassie. Leonarde. Snad nezačalo venku mrznout. Mrznout? No, Cassie má v ruce kus ledu. To je křemený krystal. Aha. Kde je Chris a Claire? Přišel někdo? Říkám, že Glenn a Cassie. To je Ken. Má úplně ucpaný uši. Na stydce. A kdo vám otevřel? Číšník. Číšník? On je tady číšník? Jo, šel pro drinky. A je tu sám? Ne, s kuchařkou. Smiley? Tak oni se vrátili. Zaplať pánbu. Chvíli tady nebyl žádný personál. Ne? A kde je Charlie a Mira? Charlie a Mira, ty jsou u sebe v pokoji. Lenny! Spadl mi ručník! Dám ti ručník! Ale nejdřív musím sehnat obvaz. No. Přátelé, promiňte, já musím někde sehnat nějaký obvaz. Charlie, Miro, můžu dál? Whisky, pojď dál! Lenny, kam to jdeš? Kene, ahoj, tady je Glenn a Cassie. To seš ty, Lenny? Kdo to je? No, Glenne, tady jsme. A, Glenn a Cassie. Je to Glenn, je to ahoj, Glenn. Ahoj, Cassie. Prý máš ucpané uši. Ano, ano, moc. Moc vám to sluší. Ahoj, Cassie. Vědí ostatní, že jste tady? Jo, před chvilkou jsme viděli Lennyho. Neviděli jste náhodou Lennyho? Já šel do Charlieho pokoje. Promiňte, já vůbec nic neslyším. Vedle mě vybuchnul poklop do kanalizace. To je hrůza. Říkám, že vedle mě vybuchnul poklop do kanalizace. Já tě slyším. Já tě neslyším. Šel vám někdo pro drink? Jo, čišník. Bohužel, teď tady není nikdo z personálu. Všichni jsou někde v Orientě. Myslím, že je trochu mimo. Limo? Ne, děkuji. Radši něco tvrdýho. Jdu se podívat do Charlieho pokoje, jestli tam není Lenny. Miro, můžu dál? Jistě, pojď dál! Hned jsem zpátky. Kam jdeš? Opláchnout svůj křemen. Zatímco budu pryč, asi bys si chtěl zavolat, ne? Je tam někdo? Kdo je to? Cassie, kdo je tam? Chris. O, kamži. Neslyšela jsem vás zvonit. Cassie, no, byla bych šla otevřít, ahoj! Ahoj, no, prosím tě, co se to tu dneska děje? Já nevím, koho jsi viděl. No, na chvíli. Kena a Lennyho a číšníka a Miley. Vy jste viděli číšníka a Mileyho? Bože můj, to jsem tam teda musela být dlouho. Půjdeš ještě na záchod? Ne. Ty jsi to nechala zamčený? Kdo je to? Cassie, kdo je tam? Claire, okamžik. Ahoj, Cassie. Ahoj, Glenn. Ahoj. Vypadáte báječně. Kde jsou kluci? Nahoře Ken a Lenny jsou nahoře s Charlie a Mirou. Ale Mira je nějaká divná, nějaká rozrušená. Prosím tě, ty jsi mluvil s Mirou? Jo, ne. Ale slyšel jsem, jak s ní mluví. Ken a Lenny. No, tak to bych si byla ráda poslechla. Je ještě někdo na záchodě, protože já už tam fakt musím. Jsou tu Miley a číšník. Prosím tě, a kde je Ernie s karamelou? S Erniem jsem mluvil před chvilkou, on není číšník? Ale ne. Tak jo, musíme si všechno vyjasnit. Že oni se vrátili z Orientu. Asi. Jsi velice dobře informovaný. No a proč jsou všichni nahoře v Charlieho pokoji? Ale v televizi dávali něco, co chtěli vidět. No. No, tak už to začíná vypadat jako mejdan. Na co jste se tam nahoře dívali? Tady, nahoře? No! Televizi! No, ten pořad přece, který jste chtěli vidět s Kerem, s Charliem a s Mirou. No. Pořad? Ten pořad! Jasně, pořád, no, dávali něco o tom. O Hitlerovi! No, o Hitlerovi. Oni mají 10. výročí svatby a vás zajímal pořád o Hitlerovi? Ještě, že bude za chvíli.
Dvojitá skotská bez sody. Lenny, máš ten oblas? Jo. Ale nechal jsem ho u Hitlera. Na televizi! Omlouvám se. Omylem jsem vás považoval za číšníka. Myslel jsem si to. Ne, já jsem psychoanalytik. Bože. No já jsem Glenn. A jak to vypadá s vaší paní? No tak špagety už se vaří, ale kakra ještě nerozmrzla. No myslel jsem její ruku. Jo, no to nic vážného, ona něco vydrží. Ale má křeče v prstech. Měl by se na ní podívat doktor. A před chvilkou s jedním mluvil Charlie, nějaký doktor Douda. Tomu jsme už volali, nemá čas. Vy jste mu volali kvůli karamelní ruce? Ne, kvůli Lennyho krku. Kvůli Lennyho krku? No a když doktor zavolal zpátky, tak se mu rovnou řekl i o Kenových uších. No, to je neuvěřitelné. Exploroval mu sprej s holicí pěnou. Já myslel, že to byl poklop od odpadu. Byl, ale ten tlak od poklopu způsobil explozi holicí pěn. To jsem neslyšel. Mám to. Tady je něco ve vzduchu. Hádej, kdo je Glenův doktor. To si děláš legraci. No tomu bych chtěl dělat daně. Moment. Vy jste Glenn Cooper. Kandidujete do Senátu. Ano, to je pravda. Jeden můj kamarád vás dobře zná. Jo, a kdo to je? Harold Green. Jo, toho znám. Byli jsme spolu na Pensylvánské univerzitě. Ale leta jsem ho neviděl. Co teď dělá? Je v zastoupení zvoleným nehrajícím členem klubu. Tenis nehraje, jen tam obě dva. Ve tvém klubu? Hele, Ernie Karamela tě čeká na ambulanci. Aha. Jo, tady je periér pro vaši paní. On si myslel, že jsem číšník. Prosím vás, mohli byste mi někdo nalít panáka? Co tvoje už je, Kene? Nechci sushi, chci panáka! Ale možná, že Charlie bude mít nahoře ušní kapky. Když jsi byl tam, tak neviděl jsem někde lékárničku? Nevšim se. Tak já se tam podívám. Ale ne, já jsem se po ní koukal. Už si vzpomínám, koukal jsem se po ní a žádnou jsem nenašel. Ona je tu kočka? Kočka. Slyšel jsem kočičí mňoukání. Už je to tady zas. To je telefon, Kenne, tak už dost. A proč bych chtěla kost? To je kočka, ne pes! Já to vezmu, jo? Kde pak si, čičinko? My jsme taky ještě nejedli. Halo? Taky máme hlad. Halo? Kdo? Promiňte, není slyšet. To jsou Harry a Joan z Venezuely. Chtějí blahopřát Charliemu a Mize. To bude zase legrace. Joana, Harry, to je Cassiina sestřenice. Určitě s ní bude chtít mluvit. Já ji hnedka zavolám, počkejte. Cassie! Halo, Joan, tady Lenny, jak se máte? Ano, všichni jsme tady, no, jo, bavíme se skvěle. Cassie! Cože? Charlie a Vera? No, samozřejmě, že jsou tady, no, co jste si mysleli, jsou tady. Ano, jasně, okamžik. Claire, vezmi si. Já? Chci mluvit s Charlie Masmidou. Můžeš si ji vzít? Volá Joan, Harry z Venezuely, pospíš si. Hello, Joan. No ale to je milé překvapení. Ne, tady je Claire. No, báječný večírek. A Mira, no moc jí to sluší. Má na sobě červené kimono, co jí poslala matka Miley až z Japonska. Počkej, předám tě. Tomáš, vezmi si. Jako já, jo. Uh-huh. Já ji nechci. Když mi ji nedáš, tak já jsem ochotná vozit tvoje děti rok do školy. Cassie! Okay. Já svůj díl odvedla, nejsem červený kříž. Stalo se něco? No tak si pospěš, volá Joana, Harry. Joan, nazdar, drahoušku. Jak je ve Venezuele? Ne, tady je Chris. Poslali jste dárek? Broušenou vázu. No, myslím, že se rozbila. Počkej, Mira ti to řekne sama. No tak, jestli. No tak, kdo s ní ještě nemluvil? Ken. No, Kene, volá Joan, vem si jí. Co? Volá Joan, řekni něco k tomu. Domů!
Domů! Já chci domů! John, je tě strašně špatně slyšet, já myslím, že se přeruší spojení. No, dělej. Cassie, asi se přeruší spojení. Sluchátko, Kene, sluchátko. Tak, už no? Je to... Telefon! Halo, no tak Cassie, hey, sluchátko. Ovše. Halo. Halo, tady Ken. Já snad umřu. Halo. Pustila jsem do záchodu svůj křemen, 2 miliony let starý křemen. No, teď se nic nestalo, ne, tak se uklidni. Tam nikdo není. Tomče, aby halo, to bylo? To byl ty a tvoje vidlička na talíři. Moje co? Vidlička na talíři. Už tě skoro zase neslyším, Glenne. To řekla Chris, ne já. Aspoň, že poznám, kdo mluví. Myslíš, že už si konečně můžu dát tu cigaretu? Ne, žádné cigarety. Já to nechápu. Já tomu prostě nemůžu uvěřit. Tak on tomu nemůže uvěřit. To je z toho, že jsme se všichni mohli strhat, abyste se nedozvěděli pravdu. Hele, Mira je pryč. Přesně. Personál je pryč. Přesně. Charlie si prostřel ušní lalůček. Přesně. No to ale nedává smysl. Přesně. Hele, jak to, že jsem si ničeho nevšiml? Všichni běhají po schodech nahoru a dolů. Nikdo nejde otevřít dveře. Bouchají tady... Spreje povolení. Jak jsem mohl na něco takového nalítnout? A ty taky nic neřekneš. Koukej, já jsem tak zoufale potřebovala kouřit, že jsem si šla do Charlieho koupelny zapálit jeho štětku na holení. To se nedokážeš ovládnout. Jasně, že jo. Vykouřila jsem jenom půlku. Co je? Je, s Kenem není něco v pořádku. Třeba má ještě hlad, ale já... Kene, chceš něco jíst? Kene! Ne, počkej! Chce něco říct? Co je, Kene? Já už to prostě nevydržím! To napětí mě snad zabije! Omlouvám se, ale já to prostě musím udělat! Mira tady není! Personál tady taky není. Charlie se střelil do ucha a je nahoře. Možná, že chtěl spáchat sebevraždu, možná, že taky ne. Nevím a je mi to jedno. Tak a je to venku, zaplať pámu. Ale klid, Lené, Kene. Klid, my to všichni víme. Lenny nám to řek. Vy to víte? No ano. Kdo vám to řek? Lenny. Glenn? Ne, Lenny. Řekl nám to Lenny. Lenny? Lenny? Ty jsi to řek? Víš co, Kene? Dojez tu svou pitomou večeři a dej nám pokoj. Kačeři? Večeři! Lenny, nech toho. Celý den chceš, je v příšerném stresu. A já snad ne. Já jako blbec předstíral, že Mira je tady. Dokonce jsem s ní nahoře i jako mluvil. A pro případ, že by někdo poslouchal, jsem dokonce mluvil i za ní. Prosím tě, tak to jsi byl ty. No, málem jsem ti to věřila. Jaký málem? Dobře, věřila jsem ti to. Počkej! Tak vy jste se nahoře nedívali na Hitlera? No a co vy, paní Kuprová? Jak se bude křesím? Cassie. No
No a co ty? No a co ty, Kesi? Myslela jsi, že se něco děje? Ano, myslím si to už aspoň půl roku. Jak to myslíš? Jak to myslí? A musíš jí to prominout, jí pořád mrzí, že ztratila ten svůj křišťál, ne? A teď můžeme zavolat instalatéra. Ti dokážou vytáhnout všechno. Snubní prstýnky, klíče od auta. Jedna moje teta tam upustila zuby a instalatér je vyndal. No? A ona je nosila dál. No, opláchnout je není problém teda. No teda já bych je nevzala do pusy, i kdyby je posvětil sám papež. Ale když vás křišťály nezajímají, tak to nemůžete pochopit. Oni mají skutečně zvláštní vlastnosti. Každý den ho musíte omývat v čerstvé jarní vodě a pořád na něj musí svítit slunce. Nemají rádi zimu. Kesi ho každý den drhne jemným kartáčkem na zuby a vůbec ho nesmíte otírat ručníkem. Jenom jemně třít lehkým plátnem. Jsou fakt křehký. A už jste ho zapsali do dobrý školy? Tak toho, Kesi. Hele, když má pocit, že jí křišťály pomáhají, přinášejí štěstí a radost, tak proč ne? Na tom není nic zlého. Nemusíš mě bránit, Ernie, křišťály tu budou ještě miliony let potom, co tahle planeta bude v čudu. Hele, bude-li v čudu planeta, budou tam i křišťály, ne? No tak, Leny. Hele, já nevím, jestli jí to pomůže, ale v jídelně je křišťálový lustr. Mám jí to říct? Radši ne. Lepší ne nechat jí na pokoj. Já jsem neumřela. Pořád ještě slyším. Možná, že Ken ne, ale já jo. No dobře, tak já tu mísu odšroubuju. Už jsem to dělala. Já myslím, že teďka není ta pravá chvíle na demontáž klozetových míst. Ne. Ano, možná jinde a jinde. Tak dobře, tak ne, no. Hele, Karamelko, to jídlo se ti opravdu povedlo. Ano. Bez ohledu na zraněnou ruku si dokázala opravdový zážitek. Děkuji. Klobouk dolů. Výborná kachna. Jo, tam je moc chutnala. Krásně křupavá. No. A ty nudle byly přesně tak, jak mají být. Jak dlouho jsi vařila? No tobě to budu povídat. Nechtěl by někdo? Já. Nechtěl by někdo? Já chtěla. Počkej. Co by někdo nechtěl? No, jestli by se jí nechtěl jít někdo podívat nahoru na Charlieho, jestli je naživu. Není tam vůbec nic slyšet. Ale ty neslyšíš ani tady, Kene. Co? Počkej, bože. Ano, on má pravdu. Hele, tak jsme byli zaujatí tím jídlem a různým vysvětlováním, že jsme úplně zapomněli na Charlieho. Ano, myslím, že tohle přesně říkám. Dobře, tak já se tam na něj dojdu. Ne, moment. Jsme všichni v dost prekérní situaci. Tady nejde jenom o Charlieho budoucnost, ale i mnohým z nás. Teď záleží na tom, jak se s tím vyrovnáme. To mluvíš o sobě, Klene. No ani ne, my jsme s Kesi přišli poslední. Žádný výstřely jsme neslyšeli, my v tom nejedeme. No já a Ernie jsme byli celou dobu v kuchyni. Nám teda nikdo nic neřekl. Je mi líto. Hele, já jsem chtěl volat policii. Já jo. Ken byl proti tomu. Jo? Claire, řekni, že jsem chtěl volat policii. Ano, to je pravda. Lenny chtěl volat policii. Chtěl. Takže co tím jako chcete říct? Že za všechno může tady chudák Ken, jo? Ne. My jen říkáme, že když na to přijde, tak on logicky připadá v úvahu. No. Já tomu nemůžu uvěřit. Ken skoro ohluchl, aby chránil Charlieho a vás všechny, co jste tady. Už jsem od jeho přátel teda čekala trochu víc. Vy jste ale alibisti. Slyšel jsi to, Kene? No tak, řekni, Glenne, slyšel jsi to? Ježíš Maria, já jsem ztratila náušnici. Kde? No moji krásnou náušnici po babičce. Starožitnou, no tady někde, tady, Ježíš Maria. Je špatně. Tady někde to bylo. Jak vypadaly? Ale jsou tam takový kamínky a perličky a veprostřed rubínek. Neboj za to najdeme. No určitě. Aha, promiňte, já je mám v ruce. Já jsem si je sundala, no mě to bolelo. Promiňte, jsem úplně pitoma, já jsem na to zapomněla. No. Tak.
O čem jsme to mluvili? Glene, mám starost o vaši ženu. Myslíte, jo, že je v pořádku? Určitě. Ta akorát teďko vymýšlí, jak se mi pomstít, ale ona na něco přijde. Už je to tady. Všem se omlouvám. Vím, že jsem se chovala hrozně. Ne, fakticky promiňte. Měli jsme dneska těžký den a já... No, myslete si, že tu nejsem. To nebude problém. Mira a Charlie jsou na tom úplně stejně. Ty jsi sama legrace, Lenny. A jak jsi vtipný. Kde se to v tobě bere? Ale ani ti nevím. Prostě tak nějak... Můžu ti přinést skleničku vína? Proč? Vypadám, že bych jí potřebovala. To jsem s ní tobě nebo mě, Glene? To by stačilo, Kesi, ne? Sedni si pořádně a dej si tu patku z čela. Co ti myslíš, miláčku? Ty dobře víš, co ti myslím. Víš, o čem to mluví, Lenny? Tak omluvte mě. Dojdu si pro Charlieho pistoli. Kesi, tady jsme všichni vaši přátelé. Co kdybychom si já a vy vyšli někam na čerstvý vzduch? No, zkus to. A budou tě bolet záda víc než mě. Proboha! Tak teď už vím, co si všichni myslíte. Ale tak to je neuvěřitelné, protože úplně to tež se stalo nám s Glennem minulý týden na koktejlovém večírku Výboru pro fond demokratické strany. Byla tam ta nejnádhernější ženská, ohromně atraktivní, milounká a rafinovaná. No a protože já si někdy připadám taková hloupá a nejistá, myslela jsem si, že jede po Glennovi. Když spolu tancovali, připomínala mi čerstvě nalepenou tapetu. Tak snad půjdeme domů, ne? Promiňte, já jsem jedl asi příliš rychle. To jsi nebyl, Dickene, to byl domácí telefon. Já to zvednu. Halo? Jo. Charlie, jak je ti? To je Charlie. Marley? Kdo je to Marley? Charlie, žádný Marley. No jasně, Charlie. No všichni jsme tady. No, Len, Glenn, Ken, Ernie, Claire, Chris, Cassie a Caramela. Jo. Není to divné, že všechny ženská jména začínají na K? To je pravda. No počkej, kromě Miry. Ale její prostřední jméno je Klára. No to jsem nevěděla. No. A mužská to samé. Glenn, Len, Ken. Kromě Ernieho a Charlieho. To je pravda. Hele, hele, volá Charlie. Tak poslouchejte. Jo. No, jasně. Jasně, Charlie. Jo, jo. Je rád, že žije. No to je ale nápad, že pije na ty prášky, no. Žije! Nepije! Au! Jau! Au! Co je? Moje uši! Ho! Moje uši úplně se otevřely, no jak když je profoukneš! Jo! No, pane bože, tady je randál jako na staveništi! Vždyť je tu ticho. No. Hele, to je neuvěřitelné, ale mě poprvé v životě bolí hlava jako střep. A teď jsem si vzpomněla. Na co? Příjmení mého manžela je Kopsa, začíná na K. Ty jsi si právě vzpomněla na příjmení svého manžela, no tak to ti gratuluju. No. Ticho, mlčte! Já slyším vlastní puls, trošku zrychlený, ale jinak v normě. Ale no tak můžu si to poslechnout? Jo, jo. Protože v tomhle směru já jsem mistr. Varuju tě, Kesi. Skončíš tam, co ten tvůj křišťál? Nevyhrožuj, lásko, nebo začnu jmenovat. Hele, a dost, jo? Já mu tady zůstanu, ale tobě zavolám taxi. Jdeme. To nemusíš. Půjdu pěšky! Au! Kesi! Pěšky!
20 mil. Počkej, Kesi. Je mi líto, protože jinou bude stará a hnusná. No. A teď jsem vymyslela rým. Glenn Sheldon. Vykašli se na to, prosím tě. Ticho! Hele, hele, mít vás všechny ve své terapeutické skupině. Žádnou jinou bych nepotřeboval. Hele, já je slyším. Aha. No Glenna a Kesi, přísahám, že slyším každičký jejich slovo. Oh, ten chlap je německý ovčák. Hele, Kenne, do toho ti nic není, co si kdo říká. Počkej, jestli slyšíš skrz zdi, tak mu do toho je. Ona mluví o nějaké ženě, je pěkně naštvaná. No to bych řekla. Hele, teď kopla do nějakého auta. Kdo tady má BMW? Krucifix, určitě do těch zdravých dveří, co? To nevím. Já už jsem na to přišla. A co? No, je to Glenn Cooper. No to s Glennem má Mira po mně. No nepovídej. No jasně, když Mira tvrdě pracovala na Glennově senátorské kampani. Dva, tři večery týdně. Dlouhé večery. Oh, jo. A Charlie není žádný hlupák. Dá si dvě a dvě dohromady, udeří na Miru, ta se přizná, on jí vyrazí z domu, dá volno personálu a pokusí se prostřelit si vozek z hlavy. Jo. Ale to je jenom tvoje hypotéza. Ale a velice nebezpečná, víš? Nemám pravdu, Leny? Ne. A proč ne? Já si to nemyslím. Hele, koukejte, měli bychom začít od začátku. Zajdu nahoru za Charlie, promluvím s ním a zjistím, jak se věci mají. Počkej, klid. To, že se Charlie střelil do ucha, tak víme jenom Chris a já, je to tak? No jasně, mě o tom neřek ani slovo. No? Celou dobu měl na uchu polštář. Čili on neví, že my něco víme. No jo, ale jenže on musí vědět, že nikdo z nás neviděl Miru. A že personál je pryč. Přesně tak, jenomže on neví, že o tom výstřelu vědí už úplně všichni. Pomalej. Mluvte pomalej. Mluv, jako se mluví na malé děti. Zkrátka, já mu řek, že to nikomu neřekneme. A pak si šel a všem si to řek. Ale ne, já jsem to řekl jenom tobě a Lenimu. To Leny to řek všem. No jo, jenom že to jsi byl zrovna hluchý, takže jsi nemohl slyšet, že jsem to všem řekl. Klidně zasmluvte rychle, je to úplně jedno. Já se jenom snažím říct, že dokávat Charlie neví, že všichni ostatní víte, že... Ano, ale proč mu to teď říct? Jo, já vím, to je taková malá les z naší strany. Kdyby se dozvěděl, že všichni o tom výstřelu víme, tak by se zroutil. Hele, dokud si sám něco nevymyslí, musíme se tvářit jako, že nic nevíme. Přesně tak. A měl bych to být já, kdo půjde za Charliem nahoru. Řeknu mu, že jsou všichni tady. A on se zeptá, jestli vědí, co se dělo. No, a ty řekneš ne. A já řeknu ne. A pak se Charlie zeptá, když já ale nejsem dole, Mira není dole, personál není dole, tak co jsi jim řek? Ajajaj, já to věděla. Něco se děje s Kesí. Hopla! Hopla, jaký hopla? Zvrací mi auto. Ale ne, praštila Glenna, ten krvácí z nosu. Řekni mi, až jí praští zpátky, to bych byla ráda viděla. Ticho, neslyším se přemýšlet. Co jsem to říkal? Říkal jsi, měl bych to být já, kdo půjde nahoru. Řekl Charlie mu, že všichni jsou tady dole a on se zeptá, jestli vědí, co se tady stalo. A Ernie řekl a ty řekneš ne. A ty jsi řekl, já řeknu ne. A pak se Charlie zeptá, když já nejsem dole, Mira není dole, personál není dole, no tak co? No dobře. Hele. Mám to. Uděláme to takhle. Charlie bude chtít vědět, co nám řekl Ken. A Ken řekne Charliemu, že nám Charlie řekl, že měl ránu na uchu velikou, ale neškodnou bradavici, kterou si strhl, ale teď už je pořád. No a potom si náhle někdy během odpoledne matka mi rozlomila nohu v krčku, Mira ji odvezla do nemocnice a zůstala tam s ní přes noc. Personál v domění, že žádný večírek nebude, nechal jídlo v kuchyni a odjel domů. Všechno se z toho sebělo tak rychle, že nám nestačil říct. My jsme sem přijeli, pochopili situaci a rozhodli se, že si večeři uděláme sami, no to je celé. No. Nebude věřit tomu, že si matka zlomila nohu v krčku. A proč ne? Protože už je 6 let mrtvá.
No tak si nohu v kočku zlomil její otec. No ale její otec žije v Kalifornii. Dobře, tak má tady v New Yorku nějaké příbuzné? Sestřenici Florence. Tak si nohu v krčku zlomila sestřenice Florence. A Florence je vdaná, tak proč jí nepomohl její manžel? Tak si nohu v krčku zlomila Mira a odvezli jí sousedi. No počkej, ale jestli se Charlie strhl jenom neškodnou bradavice z ucha, Ernie, proč jí neodvezl on? Nemůžeš si vymyslet něco lepšího? A co ještě? Vymyslel jsem si matku, otce, sestřenici, bradavici, nohu v krčku. A vám je to málo? Nedává to žádnou logiku. Není to věrohodný. Ale to nemusí být věrohodný. Ten člověk je v příšerném šoku, v duševní depresi. A na nějakou logiku teď právě sere. Omlouvám se za ten slovník. Na telefon. Myslíš, že nevíme, že tohle je telefon? Všichni máme telefon, Ernie. Jsme tu samý bohatý lidi. Tak. Haló? Ano, je? A kdo volá? Aha. Okamžik. Volá nějaká ženská akce Glena. Ale! No, má hlas jako Mira. Jo. Mám pro něj skočit? Počkej. Haló? No, on tady Glen momentálně není. Co mu můžu říct? Kdo ho volá? Aha, ano, okamžik. No, těžko říct, možná je, možná není. No a co ti řekla, když se zeptal, kdo volá? Řekla přítelkyně. No a jak to řekla? No. Řekla přítelkyně, jak by to měla říct? Ale je spousta způsobů, jak to říct. Nervózně, namyšleně, vážně, opilé. Ustrašeně, provinile, vyhýbavě. Ledavile, zuřivě, zákeřně. Zlověstně, anonymně. Ale nehrajeme s Kreml, jo. Hele, já si promluvím. Ne, tebe nechtěla. Ale tebe taky nechtěla. Ne. Já mi jdu poznám, dej mi to sluchátko. Haló? Ne, není. Tady Glenův kamarád Len. Ne, Ken šel pro Glena. Máte velice povědomý hlas. Neznáme se? Aha. Dobře, vydržte u telefonu. To není ona. No, a koho ti ten hlas připomíná? Meryl Streepovou. Meryl Streepovou? Proč to by sem volala? No. Ale já netvrdím, že to byla ona. Ale víš, jak mluví ve filmu. Jakože má tu postavu perfektně zvládnutou, ale přitom to není ona. No, tak mi to připadá. Jenom jako Meryl Streep. Hele, teďka jako. Zase hrajeme šarády, teďka. Na společenský hraní není nikdy, už by to. Kene, skoč pro Glena. Haló? Skočil někdo pro toho Glena? Haló? Co? Zavěsila. Asi dostala podezření. Ticho! Já zase něco slyším! Sadím se, že je to Concorde, jak přistává na letišti v Londýně. Jede sem nějaké auto! Třeba je to Mira. Třeba je to Mira! Jo? Nebo Harry a Johan z Venezuely, co? Máme balér, krucifix, máme balér! Co je? Co se stalo? Přijela policie! A je to tady! Já ti to říkal, Ken. Já tě varoval, já jsem ti říkal, že máme zavolat policii a teď jsme v háji. Ale kdo jí mohl zavolat? Možná Mira. Anebo Charlie. No. A nebo Kesi. Ty jsi se s ní popral, ne? Volala telefonem z mýho auta? Nevolala, praštila tě s ním. Ona mi rozbila telefon. Můj nový telefon v novém autě. Hele, kléčiky. Musíme se domluvit, co jim řekneme. No, co jim řekneme? No, chtějí mluvit s Kesí, teďko. A ta ovšem odmítá otevřít okénko. Moje okno? Oni mi rozbijou okno? No já si to auto odnesu v autovce. Glene, proč jí nechal v tom autě? Ona není teďka ve stavu, kdyby mohla cokoliv říct policii. Byla v takovém stavu, že mě praštila s tím telefonem. A mám i krev na košili. A to se uchází o místo v Senátu? Ani vrátního bych s tebe neudělal. Co se to s váma děje? Teď moje 6leté dítě se umí chovat líp.
No fajn, tak mu zavolej a řekni mu, ať si sem přijde popovídat s policajtama. Klid, Lenny! Chris už svoji práci odvedla, to ona zavolala doktora Doudu. Tak, tady všichni volali doktora Doudu! On snad je ve zlatých srandách i v Číně. Tak možná Douda volal policii, že? Zase zvoní telefon. Správně. Dvakrát za sebou poznal, že zvoní telefon. Tenhle genius zachrání naše životy. Haló? Haló je? Drené? To je pro tebe. Je to ta stejná ženská, co volala před chvílí. Která stejná ženská? No nechce říct, možná je to Mira, možná Meryl Streepová. Meryl Streepová? No, víš, jak hraje ve filmu a má tu postavu perfektně zmáknutou, ale vlastně to není ona. Takovou ženskou to připomíná. Jdou sem dva policajti, to se nám ten mejdán pěkně povrát. No jo, už jdou sem a za chvíli jsou tady. Ahoj, jak se máš? Jde, mám rýbu. Praštil jsem se o telefon. Teď mě dobře poslouchejte. Nesmíme je nechat tu policii, aby mluvila s Charlie. No. Jeho nemůžeme pustit dolů a je zase nahoru. Ale pokoušel jsem se s Cassie promluvit, ale je hrozně naštvaná. Hele, jenom žádný falešný prohlášení. Všechno mezí zákona, to především. Souhlasíte? Ano. Především, pravda? Zbláznil ses, už jsou za dveřma. No ne, jasně, že jsem si myslel, že bys s ní měla mluvit, ale nevím, jak nemůžu vytáhnout z auta. Budou se nás ptát na ty výstřely, co jim řekneme? No, zavolám ti za 15 minut, jo, za 4 hodinky, jo? Zapte ho někdo, uškrte ho na telefonní šňůře! Já si uvědomuji vážnost situace, ale můj měchýř má své meze. Mám to. Hele, řekneme jim, že jsme žádné výstřely neslyšeli. Takže jim budeme lhát. Co se stalo s tím tvým především? No, tak snad někdy jindy použijeme, no. Hele, já se vrátím, když mě pustíte na záchod, slibuju. Ne, jasně, že jsi kamarádka, no, a děkuju za podporu, no. Nechte ho tady. Zachraňme si holí životy a toho šmuka necháme tady policajtu. Ne, hele, já už budu muset končit, jo, budu muset končit. Tak papíček. Papíček. Tak co se děje? No, asi před 6 týdny jsme dostali pozvání na mejdan. Nech toho, Lenny. Hele, přemýšlejte. Myslete. Proč jsme neslyšeli výstřely? Já to mám. No, jsme tady samý hluchý lidi. A scházíme se každý týden. Takže jsme nemohli nic slyšet. No. Tak už víš, proč se jmenuje Karamela. No. Já už vím, mám to. Dívali jsme se na ten pořad o Hitlerovi. Zrovna bombardovali Berlín a nic jiného nebylo slyšet. Žádný program o Hitlerovi nebyl! To všechno jsme si vymysleli kvůli tomuhle volovi. Už tě mám plný zuby! Musíme je pustit dovnitř! Tak jo, Claire, otevři. Ne, já se starám o hudbu. Hudba! Hudba! To je ono! Hudba! No, hudba. My jsme tam sobeli! No, nikdo nic neslyšel, no tak Claire, puste mě co? Počkej, Claire! Ještě ne, ještě musíme udělat poslední věc. Co? Někdo z nás musí dělat Charlieho, jen pro případ. Pro případ čeho? Pro případ, že by policie s ním chtěla mluvit. No, ano. Ken má pravdu. Hele, Charlie není teďka ve stavu, kdyby mohl říct cokoliv, jak to vlastně bylo doopravdy. No jasně, nikdo ještě neslyšel, jak to doopravdy bylo. No. Přesně, ale my si musíme být jistí, že ať už policie uslyší jakoukoliv historku, tak to bude taková, která nám nespůsobí žádný problémy. Ještě nikdy jsem nezažila, aby se loď potápila tak rychle. Ale souhlasím, Ken má absolutní pravdu. Někdo z vás, pánové, bude dělat Charlieho, jo? A buďme k sobě upřímní, já žádný výstřely neslyšel. Prásk, ty hajzle, už si je slyšel. Ne, není to protizákonný vydávat se za někoho jiného. Bavíme se... jenom, když to uděláš špatně, Zlatouši. Aha. Bavíme se tady o těžkým zločinu. Chcete v munduru strávit 30 let s ostrahou? Glene, klid. Jedeme v tom všichni. Uděláme to takhle, jo? Každej ukáže buď 2 nebo 1 prst. Když všichni budou mít to stejný a někdo něco jiného, bude dělat Charlieho. Tak, můžeme. A kdo z tebe udělal Dona Corleone? Máš snad nějaký lepší nápad? Jo, ale ať o to ženský boxuju. Ne, pojď tady, to máme za sebou. Tak. Můžem? Tak. 1, 2, 3. Nic, musíme znova. 1, 2, 3.
Zase nic! Jeden, znova. Raz, dva, tři. Tak a je to Lenny. Je to Lenny. Jak to myslíš, Lenny? Ne, ty jsi ukázal jeden, my jsme ukázali dva, si Charlie. To je blbost, mě se slepili dohromady, já jsem tam měl sádlo skakný. Sádlo skakný tam, hele. Ukázal jsi jeden prst. Přísám, že dva. Jeden prst, já jsem to viděl, jenom jeden, Lenny. To, běž nahoru a dělej Charlieho. Počkej, ještě zavoláme. Jo, budu tam jak na trní, abych už mohl dělat Charlieho. Tak, Claire, pust tak, nějakou tu hudbu. No. Tak, pánové, každej svoji partnerku. Mohl by někdo vypnout? Povídám, mohl by někdo vypnout ten zatracený krám? Můžu se zeptat, co tady děláte? Promiňte, nechtěli jsme vás vystrašit. No a proč jste nejdřív nezazvonil? Zvonil jsem pětkrát. Pětkrát? Pětkrát? Ale nic jsme neslyšeli. No, my jsme nic neslyšeli. Ne, my jsme nic neslyšeli. No. Řekl bych, že hudba byla tak hlasitá, že jste ani nic slyšet nemohli. Halo, no, hudba, to jsme nic neslyšeli. Tak, strážníku, co máte za problém? Jedná se jenom o běžný šetření, pane. Já jsem strážník Velš a tohle je strážník Pudlejová. To je váš dům, pane, tohle? Můj dům? Ne, já bych byl jinde. Já bydlím, taky někde úplně jinde. Musíte nám říct, o co jde. No, prosím vás, uklidněte se. Chci vám jen položit pár otázek. Mohl by mi někdo říct, komu patří tento dům? Komu patří tento dům? To vám rádi řekneme, ale domnívám se, že je obvyklé nás nejprve informovat o tom, proč nám ony otázky vůbec hodláte klást. Jste zřejmě právník. Ano, to jsem. Takže jako právník jistě víte, že nám na moje otázky nemusíte odpovídat. Přesto jsem ale doufal, že se zde najde někdo natolik vstřícný, že bude ochoten nám sdělit jméno majitele tohoto domu. Brok. Charlie Brok. A je pan Brok momentálně přítomen? Ani nevím. Chris, je Charlie doma? Charlie? Uh-huh. Já ti nevím. Myslíme, že šel vyvenčit psa. Takže bude za chvíli zpátky. To těžko. Fú. Má takovýho Josefčíka, ten má kraťonký nožičky a dělá malinkatý kročky. Ale je tady, už se vrátili. Jo. Výborně, mohl bych s ním na okamžik hovořit? Jak jste si všem jistě, strážníku, teď není ta nejvhodnější chvíle. Máme tady menší oslavu. No to jsem si všim. Co slavíte? 10. výročí svatby Miry a Charlieho Brokových. Nebude to trvat dlouho, stačí mi jenom pár minut. Víte, on pan Brok bohužel spí. Spí? Uprostřed oslavy svýho výročí? Měl menší depresi, tak si vzal prášky na spaní. No dobrá, mohl bych tedy mluvit s paní Brokovou? Paní Broková tady taky není. Že není? Právě proto měl pan Brok onu depresi. A kde je? Zlomila si nohu v krčku. Musela jí odvést do nemocnice. Uprostřed večírku, během oslavy, to tam nemohl jet někdo jiný? No tak její otec žije v Kalifornii. Ano, ano, je to velice komplikované, jsou v tom sestřenice, bradavice a zlomené krčky. Pane, vy máte něco s okem?
Vy máte něco s vokem? Ne, ne, kapal jsem si tam vodičku a uvolnila se víčko a vytekla mi tam celá lahvička. Mohl bych se dozvědět vaše jméno? Vaše jméno. Mé jméno? Ano, pane. Chcete slyšet mé jméno? Ano, pane, je v tom nějaký problém říct mi, jak se jmenujete? Já vás ale špatně vidím. Pane, mluvení nepotřebujete vidět. Přeci jste si to nenakapal do pusy. Strážníku! Mám dojem, že se chováte vůči těm lidem velice nemístně. Chcete-li nám klást další otázky, budete nám nejdřív muset říct, o co jde. Ano, no, ano. To vám já řeknu. Komu patří to BMW před domem? No, tak to je auto mého manžela. A jak se jmenuje váš manžel? Na tuto otázku nemusíš odpovídat, Claire. V pořádku, Kene. Len, jmenuje se Leonard Ganz. Kde se pan Ganz nalézá teď? Námitka! Ale pane, nejsme u soudu. Já nejsem soudce a nemám kladívko. Já chci jen vědět, kde ten člověk teď je. Vy jste nám pořád neřekl, o co jde, takže my vám neřekneme, kde je pan Ganz. Proč zrovna v téhle čtvrti musím mít já nějaký problémy? No dobrá. Přibližně ve čtvrt na 9 došlo na křižovatce Danbury a 12. ulice k autonehodě. Úplně nové červené Porsche Cabrio narazilo do úplně nového sedanu BMW. My víme, že to nebyla chyba BMW, protože ono Porsche bylo kradené. Ukradli ho ve 8:45 přímo v servisu. Po nehodě zloděj i auto zmizeli. No a jestli pak víte, komu patřilo to červené Porsche Cabrio? Ne. Tak jak to můžeme vědět? No, nevíme. Ne. Patřilo zástupci starosty panu Charliemu Brokovi. Koupila mu ho jeho žena k 10. výročí jejich svatby. Mělo to být překvapení. No, tak já si teda myslím, že překvapení je tady slabé slovo. Aha, takže vy jste sem přišel vyšetřovat autonehodu? Jo, já vám přišel kvůli. Přesně tak. No, tak to jsme s toho venku. Jede pan Ganz přítomen, chtěl bych s ním mluvit. Pokud tady není na policejní stanici, by chtěli vědět, kde je. Jistě, rozumím. Myslíte, že byste mohli počkat na chvilku venku? Proč? No, pan Ganz je můj klient a domnívám se, že bych s ním celou tu věc měl nejdřív konzultovat. Na to mám právo. Ano, výborně. Dobrá, minutu. Minutu, ani o vteřinu víc. Ani o vteřinu víc. Tak dobře. Jeden z nás musí dělat Lennyho. Já ne. O čem to mluví? Ten chlap o těch výstřelech vůbec nic neví. Přišel se jenom zeptat Lennyho na tu autonehodu. Jenomže Lenny nemůže být Lenny, protože Lennyho potřebujeme, aby dělal Charlieho. Pro případ, že by se Charlieho chtěli zeptat na to jeho nové auto. No a Charlieho jim nemůžeme ukázat, protože Charlie sedí nahoře s dírou v uchu po kulce. V běžném životě mu rozumíš? Toho zas tolik nenamluvíme. Dobře. Glene, Ernie, pojďte sem. Musíme znova jednoho vybrat. A Denis svátek s touhle stupidní hrou. Já vím, že je stupidní, ale... Ale musíme vybrat Lennyho, potřebujeme ho, pojď. No nevadí, no tak když nechce, tak to uděláme my, no. Manžel té, co zbyde, je Lenny. Ale můj manžel je Lenny. Ale Lenny je teď Charlie, ty teď máš jako Glena. No a... tak. Pojďte do kruhu. A já nevím, jak se to hraje. Ale víš, každý večer to spolu hrajeme. No, prostě ukážeš prsty, my to spočítáme, liché prsty prohrávají, jasný? Tak, můžem. Raz, dva, tři. Ale ne, Karamelo, prsty, ukáž prsty, otevři pěst. Ale já zase nechci ztratit náušnice. Prostě ukážeš jeden nebo dva prsty. No, můžem. Tak, raz, dva, tři. Je. Yeah. Co? No, Hergot, promiňte, nesem to já, no. No tak dobře, tak budu dělat Lennyho. Ernie, otevři. Takže, kde je pan Leonard Ganz? Stojí před vámi. Já jsem Leonard Ganz. Vy? Ano. A jak to, že vám trvalo celou věčnost, než jste si vzpomněl, jak se jmenujete? Nikdy nespěchej s odpovědí. Právnická fakulta na Yale. Bravo!
Nikdy nevěř člověku, který neví, jestli tu je nebo není. Policejní akademie. Vy jste kdo, madam? Já, jeho ženy, nejlepší přítelkyně. Její, ano, paní Gancové. Jste tu sama? Ne, s manželem, s panem Gormenem. Aha, a ten je kde? Musel jít dřív domů. Oslava se moc nepovedla, co? No tak chvíli je to lepší, chvíli horší, no. Takže pane Ganci, vy nám teď pověste, jak k té autonehodě došlo. Do nejmenších podrobností. Myslíte, že byste mohli počkat zase na chvilku venku? To nemyslím. Já už nikam a nikdy nepůjdu. Budu tady, dokud nedostanu to, proč jsem přišel, a to i pro případ, že by se musela nastěhovat celá moje rodina. Co je to? 1047 podlevá, přepínám. Rozumím, konec. Nalezeno červené Porsche kabriolet v Tarrytownu na rohu 5. a Market. Pachatel dopaden, případ vyřešen. No, to měli. Vám se, že jsme vás vyrušili, dámy a pánové. Ne, Ganci, zítra s vámi bude potřeba ještě pořešit pár drobností, ale teď už vás nebudu zdržovat. Děkujeme a Na shledanou. Já si myslím, že už jsem vás někde viděl. Jak jste říkal, že se jmenujete? Glenn Cooper. Nemohl jste být někdy v televizi? No, je to možný, kandiduju do Senátu. Jasně, dělali s váma rozhovor na CNN? A proč jste se nám bál říct své jméno? No, to víte, když člověk dělá do politiky, tak nechce být do ničeho zapletený. No ale vás se to přeci vůbec netýkalo. Leda, že byste byl svědkem té nehody, byl jste. Ne, my jsme s mojí ženou přišli je poslední, ani jsme žádný výstřely neslyšeli. Jaký výstřely? Jaký výstřely? Povídám, jaký výstřely? Povídá, jaký výstřely? No, asi ty, co zazněli, jak honili to ukradené auto. To bylo v Tarrytownu 12 mil odsud, pane. To byste musel mít sakra dobrý uši, abyste to slyšel, pane Cooper. Co je zas? 1047 podlevá, přepínám. Rozumím, konec. Někdo telefonoval, že se kolem 9. z této adresy ozvali dva výstřely. Zahájeno vyšetřování. Z téhle adresy, no vida. Takže tu najednou máme dva případy, co? Dva. Může mi někdo říct něco o těch výstřelech? Ne, tady nikdo nic neslyšel. Vůbec žádný výstřel. Jo. Takže je nikdo neslyšel. Ne. Kdo je ta žena, co sedí v BMW před domem? To asi moje Kesi. Chtěl bych s paní Kuprovou mluvit. Connie, přiveď ti sem. Connie, začíná na K. Zdá se, že jste měli dobrou večeři. Chtěl bych mluvit s někým ze služebnictva. Nikdo tady není. A kdo potom vařil? Já. Jak se jmenujete? Karamela. Já myslím vaše pravý jméno. Ale to je moje pravý jméno. A ještě mám dvě sestry, Pusinku a Pralinku. No, je to pravda. Přísahám, je to pravda. To je krev, co máte na košili, ne? Krev? A vidíte, to jsem se píknul vidličkou při večeři. To je krev, co máte na košili, ne? Asi jsem se při tanci otřel okena. Ken, Len a Glenn. To je teda síla. To je náhoda. Určitě. Já jsem Ben. Jste v pořádku, paní Kuprová? Žádnou žalobu podávat nehodlám, vyřídí to můj advokát. No, byla to nehoda. Moje žena jenom omylem upustila elektrický zapalovač na koženou sedačku auta a já se jí zase snažil vytáhnout ven. Co se vám stalo s nosem? No,
moje žena chtěla zavěsit telefon a já měl hlavu zavěšenou moc nízko. Ale koukám, že vy jste tady samá sranda, co? No, jauva. Už je to tady. Vy jste taky zraněná, madam? Ne. Já mám chronicky nemocná záda. Já nemůžu sedět, vstávat, ani chodit. A předpokládám, že ani vy jste žádný výstřely neslyšela. Ne, já jsem tančila. Ta-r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 a
ale. No. Paní Gormanová? To jsem já. Ano, ano. Paní Gormanová jsem já. Co vy děláte? No tak občas něco podám nebo přinesu. Já myslím vaše zaměstnání. Jo, nic, nic. Já jsem pravá matka. Mám dvě děti. Syna. A je jedno. Promiňte, já jsem strašně nervózní. No to jste všichni, madam. Teď řeknu něco, co je jaksi mimo oficiální rámec mojí funkce. Ale ani jednomu slovu, který jsem dneska slyšel, nevěřím. Ne. Myslím, že na této adrese dneska zazněly nějaký výstřely. A taky myslím, že někdo, nebo vy všichni dohromady něco tajíte. Jeden má rozbitý nos a druhý se píchne vlastní vidličkou. Něčí BMW je zdemolováno, hostitel jde vyvenčit krátkonohýho jezevčíka a pak si jde uprostřed vlastní oslavy lehnout, zatímco hostitelka veze svého otce se zlomeným krčkem do nemocnice v Kalifornii. A nikdo neslyší žádný výstřely, protože všichni tancujou, včetně ženy jménem Karamela, která celý večer vařila, přestože jí tak bolejí záda, že se nemůže ani hejbat, ani sedět, ani stát. Já jsem policajt! Rozumíte? Opravdický policajt! Žádná figurka z komiksu! Tak, a teď bych chtěl slyšet takový uvěřitelný odpovědi, kterým se nebudu muset smát. Ale ze všeho nejdřív chci vidět pana Charlieho Broka a zjistit, co se tady k čertu děje. A to i pro případ, že v sobě bude mít dvě díry po kulkách. Takže ho dávám 5 vteřin na to, abyste ho přivedli, nebo budu za 3 vteřiny nahoře a najdu si ho sám. A vy mě nechtějte naštvat! Moje povýšení je rozpadnutí a já si ho tímhle případem nehodlám podělat. Takže, mám počítat, anebo brát schody k panu? Počkejte, můžete... Je to jenom na vás! Chviličku, můžete chviličku počkat? Jenom maličko chviličku. Kene, chci říct, Lene. Kluci, to kdybychom jako zavolali nahoru Charlieho, Ernie a... Dobrý, kdo přišel dolů? Dobrý nápad, ne, určitě. Teřinku. Chviličku. Haló? Tady Ernie. Charlie, chtěli bychom tě vidět. Chceš nás taky vidět? A ne, to jsou jenom nervy. Co je mu? Má pocit, že dočasně ztratil zrak. Zrak? Hele, opláchni si oči studenou vodou a přijď sem dolů, jsou tady 2 policisté a chtějí s tebou mluvit. Proč? No, protože jsi ukázal 1 prst. Proto. Co? Víte, pane strážníku, ono je to tak. My jsme prostě chtěli pana Broka chránit. Ale je nám jasné, že dál už lhát nemůžeme. Dneska večer tady skutečně zazněly 2 výstřely, které tedy já jsem neslyšel. Ačkoliv cítím se stejně provinil jako ti, co je slyšeli a nenahlásili to. I když já je teda neslyšel. Glene, nepřehání to s tou ochotou. No, nicméně, pan Brok je připravený nám vše podrobně a do nejmenších detailů vysvětlit, jak nepřítomnost personálu, tak zmizení jeho ženy Mary, tak i ty výstřely, které tedy já jsem neslyšel. Jauva, jauva, jauva! Vykašli se na to, Karamelo, ať už si někam. Ale nech to. Ahoj, Charlie. Je, nazdar, Charlie. Tak co, Charlie, ahoj. Jsi v pořádku? To je Charlie Brok. Jsem strážník Velš, pane Broku, a tohle je strážník Pudlejová. Prosím. Posaďte se. Tak. A teď nám přesně do nejmenších podrobností řekněte,
co se tady dneska večer událo. Nedal by se někdo dortík? Ne, madam, žádný dortík, ne. Pane Broku, prosím, posaďte se. Ne, žádný dortík, prosím, pane Broku. Kony, zapisuj to. Prosím. Tak, jak to všecko bylo? Jak se to stalo? Jak si vzpomínám? Jak říkám? Oh, bože. No, prostě... Přišel jsem z práce přesně v 6 odpoledne. Moje žena Mira se oblékala na oslavu našeho výročí. Vzal jsem z ledničky lahev šampaňského a šel s ním nahoru. Naše španělská kuchařka Rosita byla v kuchyni s Ramónou, svojí španělskou sestrou, a Romerem, svým španělským synem. Chystali italskou večeři. Čekali na Miru, aby jí řekli, kdy je možno podávat večeři. Jak jsem stoupal do schodů, říkal jsem si, tohle je 10. výročí mé svatby a je neuvěřitelné, jak svou ženu pořád miluju. Mira se navonila parfémem, který jsem jí dal k Vánocům. Schválně jsem jí koupil tenhle, protože mě děsně vzrušuje. Zaklepal jsem na dveře. Klep. Otevře dveře. Já jí podám skleničku šampaňského a řeknu přípitek. Na nejkrásnější manželku, kterou kdy člověk během 10 let měl. A ona řekne. Na nejlepšího manžela a nejlepších 10 let, které kdy nejkrásnější manželka měla. Napijeme se, políbíme se. Připijeme si. Napijeme se, políbíme se, připijeme si. Kolem 7 je lahev prázdná, moje žena je na mol a já přepřípitkovaný. A v tom ucítím ten její parfém. Parfém, kterému jsem nikdy nedokázal odolat. A v tu chvíli jsem ji miloval stejně vášnivě, jako o svatební noci. Říkám vám to ne bez jistých rozpaků, ale s pýchou a s radostí z lásky, která s každým dnem neustále roste. Ležíme tam vyčerpání, nazí, jeden druhému v náručí, naplnění společným štěstím. Je 8 hodin večer a venku se začíná smrák. Najednou se ozve lehké klepání na dveře. Klep. Dveře se otevřou a na nás hledí cizí mladík s nožem v ruce. Miro vykřikne. Ho! Já vyskočím a běžím do zásuvky pro pistoli. Miro na sebe hodí ručník, aby zakryl své nahé tělo. Já běžím zpátky s pistolí v ruce, připraven zachránit život své ženy. A ten cizí mladík povídá španělsky. Jo, to se dablo, jich je láda por kvesa in quinto minutos. Ale já španělsky neumím. A Rositina syna Romera jsem nikdy předtím neviděl. Tudíž jsem nemohl vědět, že ten nůž měl na salát a že se přišel zeptat, jestli se večeře už má začít ohřívat. Namířil jsem na něj pistoli. Mira vykřikla. Ha! Chytla mě za ruku, pistole spustila a kulka mě zasáhla do ušního lančku. Rositin syn Romero utekl dolů a křičel na Rositu s Ramónou. Mamaceta! Mela, que paso el hombre y baco y ya! El hombre que loco que prask. Ten blázen na něj vystřelil. Takže, Rosita a Ramona a Romero vezmou nohy na ramena a utečou. Moje ucho zakrvácí měřiny nové šaty. Najednou slyšíme motor auta. První hosté. Mira na sebe hodí župan a běží dolů, aby Rositu a Ramonu a Romera zadržela, nebo večeře nebude, ale oni už ujíždějí ve své Alfě Romeo pryč. Já vyhlédnu z okna, ale je tma. A mě napadne, že někdo krade můj nádherný starý Mercedes. Tak po nich znovu vystřelím. Prask. Mira běží dolů do sklepa, kde máme truhlu z cedrového dřeva. Hledá šaty, které měla na sobě loni na charitativní večírku ve prospěch Izraele. Nemůže najít vypínač, na schodech zakopne a zmizí ve tmě. Já běžím dolů podívat se po ní
a vidím, že dveře do sklepa jsou otevřené a ve strachu, že ten cizí mladík s nožem v ruce se vrátí, ty dveře zamknu, netuši, že mi dají uvnitř. Pak běžím nahoru, vzít si aspirín, protože ta díra v uchu mě děsně bolí. Ale krev z prstů se mi dostane do očí a já místo toho spolknu Valium. Slyším ze zdola hosty a chci jim říct, aby se podívali po Miře, ale díky tomu Valium nemohu promluvit. A krev mi teče na bílej hadr. Tak chci napsat vzkaz, který mi vysvětlil, co se stalo. Ale místo písmen jsou tam jenom hieroglyfy. Dostanu strach, že si budou myslet, že to je dopis na rozloučenou a oni zavolají policii a má taky přijít můj přítel Glenn Cooper, což by velice poškodilo jeho kampaní, kdyby se zapletl do sebevraždy. No tak ten vzkaz roztrhám a spláchnu do záchodu právě ve chvíli, kdy vejdou do mého pokoje. Všichni křičí, co se stalo, co se stalo? A než jim stačím říct, co se stalo, tak padnu na postel a usnu. No a to je celá ta historie. Jakože se jmenuju Charlie Brock. Já to beru. Beru to, jak to leží a běží. A víte proč? Protože to bylo dobrý. Nevěřil jsem ani slovu, ale líbilo se mi to. Já mám totiž doma taky ženu, kterou miluji. A chci být brzo u ní. Proto, pane Broku, dávejte pozor na to svoje ucho a všechno nejlepší k výročí. Dámy a pánové, bylo nám potěšení. Omlouváme se a dobrou noc. Dobrou noc. Jak jsi na tohle sakru všechno přišel? Vymyslel jsem si to. No jasně, že jsi to vymyslel, ale kdy? Ve chvíli, kdy jsem to vyprávěl. No. Já jsem prostě slovo od slova a větu po větě. Vůbec jsem netušil, kam až to povede. Prostě jsem mluvil a mluvil. No. Ale vždyť ty přece neumíš španělsky. Ale španělštinu jsem si taky vymyslel. Připijím na mého manžela. V okamžiku, kdy mě naše manželství začalo nudit, jsem se znovu zamluvila. Ano. Naleniho! Naleniho! Měla bych jeden zajímavý dotaz. Jaký, no? Jaký? No co myslíte, že se Charliemu a Miře doopravdy stalo? No jo. No. Charlie? No, jsme tady všichni. Že můžeme nahoru? No výborně. Hele, umíráme touhou dovědět se, jak to vlastně bylo. Jo, hned jsme tam. Charlie nám chce říct, jak to doopravdy bylo. Jo, no, tak doufám, že to bude mít kratší než Lenny. A můžeme se sem pak vrátit a podívat se po mém křišťálu zlatou. Já ti koupím třeba 1000 křišťálů, ty můj anděli.